Dobrý podvečer, dámy a pánové, já vás chci přivítat na dnešním diskuzi o migrantech a krizi uprchlíků. Diskutovat s vámi budou dva politici z Křesťanské a demokratické unie Československé strany lidové. Prvním z nich je pan místopředseda poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, inženýr Jan Bartošek. A tím druhým je poslanec Evropského parlamentu, magistr Tomáš Zdechovský. Dříve, než se pustíme do diskuze, tak by vám pan Bartošek jako místopředseda Křesťanské demokratické unie Československé strany lidové přiblížil náš pohled na řešení této otázky a pan Zdechovský vám řekne svoje zkušenosti přímo z uprchlických táborů, které navštívil. Takže předávám slovo. Dámy a pánové, pěkné odpoledne. Jsem moc rád, že jste si našli čas a přišli jste na naši společnou diskuzi. Myslím si, že to je téma, které skutečně v současné době se dotýká nejenom České republiky a jejich obyvatel, ale dá se se vší zodpovědností říct celé Evropské unie a jejich obyvatel. Myslím si, že k tomu, aby byla diskuze vedena správně a věcně, je důležité, aby jsme si na začátku řekli pár čísel a faktů, a ty si pro vás připravil Tomáš Zdechovský a já na něj potom volně navážu. Tak dobrý večer, dámy a pánové, protože my už máme za sebou mnoho diskuzí z různých částí České republiky a protože se tam opakují některé věci a některé chyby v těch diskuzích, tak jsme si připravili jenom krátkou prezentaci, kdybych chtěl uvést některé fakta na pravou míru. První je, o čem bych chtěl mluvit, tak to je vyjasnění pojmů. Kdo to je imigrant, kdo to je uprchlík a kdo to je ekonomický migrant. Protože to je věc, kterou často zaměňují i novináři a většinou mluví o uprchlické krizi. Ona není uprchlická, ta krize by se dala spíš nazvat migrační. Druhá věc, o které chci dneska hovořit, tak je to mezinárodní dokumenty o uprchlících. Často se říká, že některé státy přijímají uprchlíky, některé nepřijímají. Pokud někdo v žádném případě neratifikuje Ženevskou konvenci, tak ji není vázán. Třetí věc je aktuální situace a čtvrtou věc bych chtěl říct, co s tím, protože často se říká, Evropská unie nic nedělá. Evropská unie zkosnatila. Já myslím, že kdyby pracovaly všechny vlády evropských zemí, tak jako Evropská unie, tak je ta krize dávno vyřešená, protože často problém není v samotné Evropské unii, která se rozhoduje velmi rychle, ale problém je v jednotlivých členských státech. Tak první věc, kterou bych chtěl vlastně tady říci, tak to jsou takové důležité pojmy, kdo to je migrant, kdo to je ekonomický migrant a kdo to je uprchlík. Migrant je ten, který odchází do jiné země a vlastně v té zemi se trvává delší dobu. To znamená, může to být z nějakého důvodu, ať už z důvodu studijního nebo z důvodu pracovních. Ne všichni migranti, jak se pořád píše, jsou nežádoucí. Jestli někdo říká, zastavme imigraci. Samotná Česká republika potřebuje lidi taky z jiných států. To, že sem ty lidi přicházejí a ty lidi odcházejí, je zcela běžné, bylo to běžné a bude to vždycky běžné. Takže vlastně ten, který vlastně zůstává v jiné zemi delší než rok, tak je prostě migrant. Imigrant je přistěhovalec jiné země. To znamená, opustí svoji zemi a odchází do jiné země. Já sám jsem, kdybych dneska nebyl europoslanec, tak je ze mě imigrant, který odchází do Spojených států, protože jsem získal možnost pracovat ve Spojených státech na jednom projektu v oblasti tréninku mozku. Třetí skupina je ekonomický migrant, to je člověk, který odchází do jiné země z důvodů ekonomických. Zde zase je důležitý říci, že řada ekonomických migrantů můžou být i uprchlíci. Já vám takhle uhnu, ať na to vidíte.
protože tam může být životní úroveň tak nízká, že splňují tu Ženevskou konvenci a může jim být přidělen buď to dočasně nebo dlouhodobě status uprchlíka. A pak je to uprchlík. Vlastně uprchlík je člověk, který z nějakých zvláště závažných důvodů opouští svoji zemi. Ať už je to pronásledování kvůli víře, nebo to může být kvůli jeho orientaci, kvůli jeho myšlenkám, názorům, a nebo to je nejčastěji člověk, který utíká před válkou. Může to být taky člověk, který utíká před chudobou. A to, že je někdo uprchlík, neznamená, že to je zároveň azylant. Azylantem se stává až v momentě, kdy vlastně udělá tu proceduru a zažádá o azyl. To je taky důležitý říci, protože podle údajů Evropské azylové agentury, která má sídlo na Maltě, tak 2/3 lidí vlastně v dnešní době o žádný azyl nepožádají. To znamená, přichází do Evropské unie, zůstávají tady, ale o azyl nežádají. A to z důvodu, že si buď to jsou vědomi toho, že ten azyl nemohou získat, nebo z důvodu toho, že vlastně třeba mají za sebou nějakou minulost, která by je vyloučila z té azylové procedury. Dva základní dokumenty, které vlastně rozhodly o tom, že je nutné lidi, který hrozí smrt, přijímat. První je úmluva o právním postavení uprchlíků z roku 1951. To je důležitá úmluva, která reagovala na druhou světovou válku. A vlastně byla to úmluva, která stanovila, kdo za jakých podmínek má být přijat a jaký má mít práva. Potom je ta druhá, to je protokol týkající se právního postavení uprchlíků z 31. ledna 1967, která rozšiřuje práva na všechny uprchlíky. To je důležitý dokument, který ratifikovala Česká republika, a proto musíme přijmout lidi, kterým jde bezprostředně o život. Pokud bychom toho člověka vrátili do země a jemu by se něco stalo, tak nás může zažalovat a my můžeme mu zaplatit poměrně velikánskou pokutu. Nestává se to, ale už podobné případy v Evropské unii proběhly. Tady máme aktuální situaci se žádostí o uprchlíky. Tady bych zdůraznil ty čísla. Ono to z dálky asi nebude vidět, ale jenom možná, když vám řeknu, že tadyhle těch aplikací jsme měli v roce 2010 nějakých 290 000, s tím, že ten modrý čepeček jsou počty lidí, kteří opakovaně žádali. Byla jim zamítnutá žádost o azyl a oni opakovaně žádali. Ta skupina, která vidíte nahoře, to jsou většinou lidé z balkánských zemí, a když vidíte v rok 2014, tak těch aplikací bylo téměř 700 000. A ten počet opakovaných žádostí, to znamená lidí, kteří zneužívají ten systém a opakovaně se vrací a zažádají o status uprchlíka, je poměrně velikánský. Všichni ty modrý, kteří opakovaně žádají, nedostali ten status třeba z důvodu, že tehdy v jejich zemi nebyla válka, teďka je, tak když neprojdou, tak jsou automaticky vráceny. A většinou, když znovu požádá o status uprchlíka, tak ta procedura je daleko rychlejší, protože máme původní materiály. Dneska už je jedno, kde o ten status uprchlíka požádáte. Jestli o něj požádáte v České republice, v Maďarsku, v Řecku nebo v Německu, my máme propojené databáze, takže jsme schopni si tu aplikaci znovu s tím člověkem vyžádat. Žádosti o azyl podle zemí. Zase říkám, je to poměrně velikánská vzdálenost, ale jenom abyste viděli, nejvíc žádostí 200 000 v roce 2014 a od začátku roku 2015 bylo v Německu. Tady, když se kouknete, tak za první 6 měsíců bylo požádáno o azyl za první 6 měsíců, bez toho, aniž by Angela Merkelová řekla herzlich willkommen pro syrský uprchlíky, bylo 437 384. Když vidíte, to srovnáte s celým rokem 2014, tak v tom Německu je to obrovský nárůst. Ve všech zemích je to, bychom řekli, určitý pokles, ale jenom dvě země zaznamenaly nárůst, a to je Německo a Maďarsko. Když se kouknete na čísla v Řecku, tak jsou poměrně marginální. Já budu o tom mluvit potom v povinných kvótách. Často jsme kritizováni, proč
nejsme pro povinné kvóty. Protože tyhle čísla ukazují jednoznačně, že povinné kvóty sami o sobě jsou blbostí. Protože povinné kvóty, aby jsme ulehčili Řecku, kde Řecko má jedno z nejnižších počet žádostí o azyl, tak to ukazuje, že prostě Itálie, ano, tam má poměrně velikánský počet, ale Řecko dělá poslední dva roky, dělá to, že ty lidi, když tam přijdou, tak je pošle dál do Evropy. Uprchlické tábory, řada z nich, já jsem byl na kontrole vlastně před dvěma měsíci, a řada z těch uprchlických táborů, které byly vybudovány za peníze Evropské unie, byly v Řecku zrušeny. Nebo uprchlický tábor, který vypadá tak, že z bývalý stodoly nebo prasečák, nebo co to bylo, se vybetonuje podlaha a kolem se dá metrovej osnatý plot, který bych přeskočil i já s rozběhem, tak to podle mě není zařízení, které splňuje evropský standard pro azylová zařízení. Takže potom, když se bavíme o faktech, tak je potřeba vidět tyto fakta. Další, když se kritizuje, proč se to neřešilo, tak jenom koukněte, když byste se koukli na tyhle ty čísla a vlastně v roce 2010, 2011, 2012 a 2013 nejvíce žadatelů o azyl bylo ze západního Balkánu. To je taky důležitý říci. Tyhle ty lidi, kteří požádali z Kosova, z Albánie, ze Srbska, z Černé hory, z Makedonie, z nich nikdo nesplňuje Ženevskou konvenci pro to, aby dostal azyl. Tyhle ty lidi všechny byli automaticky vraceny a byla ta žádost zamítnuta. Z nich nedostal azyl téměř nikdo. Vím, že to bylo žádná celá jedna promile, to jsem dostal tuhle informaci od německého ministerstva vnitra. Nejčastěji žádali o azyl v Německu a ve Švédsku, v dalších zemích nežádali. Pak na druhém místě byl Afghánistán, tady vidíme, že v roce 2010 to bylo Rusko, Irák a Somálsko. Somálsko splňuje zase žádost mi o azyl, protože tam byla válka a je tam ten konflikt poměrně dlouhý. V roce 2014 už je přeskočila Sýrie, kde vlastně ty lidi se dali do pohybu. Pořád se hovořilo i v syrských médiích, v tureckých médiích, že do roku 2013 by se měl konflikt vyřešit. Jak vidíte, je rok 2015 a my nevidíme konec toho konfliktu. Teďka začaly minulý týden takzvané vídeňské rozhovory ve Vídni, které svolala Evropská unie, přizvala k tomu Spojené státy a Rusko, ale že by byl ten konflikt nějakým způsobem vyřešen, to nevidíme. A tady je důležitá tato mapa, kde vidíme počty uprchlíků třeba ze Sýrie. Nejvíce uprchlíků má Libanon, Jordánsko, samozřejmě žije v Iráku, v Egyptě, v Libii a v Turecku. V Turecku je téměř 2 miliony uprchlíků, řada těch uprchlíků po ty 3 roky se nevzdělávají, nemají zdravotnickou péči. Kdo trošku znáte Sýrii, tak Sýrie byla na poměrně vysoké kulturní i bychom řekli sociální úrovni a tyto lidi jsou bezprizorní v táborech. Třeba v Jordánsku jsou 40-tisícové tábory. Teďka je důležitý vědět třeba, že i řada Čechů dneska řídí ty tábory a řada Čechů je v managementu těch organizací. Když jsme Češi označováni jako xenofobové nebo lidi, který vlastně nepomáhají, tak můžeme konkrétně doložit konkrétními lidmi a konkrétními čísly, třeba Charita České republiky a Charita International, je tam velmi, velmi činná. Tady bychom si měli říct, že existují, jaké existují cesty. Jsou vlastně takové tři základní cesty. Jedna je ta cesta západní středomořská, pak je střední středomořská a východní. Ta západní, ta východní je někdy označována jako balkánská. Pak je jedna cesta, který se říká ukrajinská, ale ta ukrajinská je marginální. Tam téměř lidi nechodí. Ta, která je přes Španělsko, tam téměř lidi taky nechodí, protože Španělsko je příklad země, která má tvrdou návratovou politiku. V případě, že nemáte dokumenty, jste okamžitě vrácen do země, odkud pocházíte.
Španělé byli první, kteří naložili lidi, kteří zneužili sociálního systému nebo se hlásili za uprchlíky, ale ve skutečnosti při vyšetřování vyšlo najevo, že uprchlíci nejsou, naložili do vojenských letadel a poměrně úspěšně je vrací. V roce vlastně teďka důležitá byla pro všechny země ta cesta, která je ta západní cesta, ta probíhala jak z Tuniska, tak probíhala z Libie. Libie je zase země, která, kde máme dvě oficiální vlády, jedna je uznávaná Evropskou unii, druhá v Tripolisu, která tam dneska sídlí, tak není uznávaná, oni nás vydírají tím, že když bychom je neuznali, že všechny uprchlíky pustěj, který tam dneska drží, a pak je tam dalších 150 kmenů, který nemáme pod kontrolou a nemáme žádné informace o této cestě. Tahle cesta teďka v tuhle chvíli je téměř neaktuální. Ty čísla rostou velice pomalu. Zatímco na cestě vidíte přes Turecko, ty čísla byly v polovině roku dvojnásobné. To jsou údaje, které přineslo BBC. A jsou to údaje, které vychází z Eurostatu. A dneska, když se koukneme na ty údaje za třetí čtvrtletí, tak ty čísla dneska překonávají vlastně rok 2014 po té střední cestě. Takže jenom k tomu, že ten nárůst tam je. Tady ta cesta je přesně popsaná, kudy ty lidi jsou. Z Turecka se dostanou na některý z ostrovů Řecka, Řekové je převezou do Aten. V Aténách si ty lidi můžou koupit. Já jsem viděl na vlastní oči cestovní kancelář, která prodávala lístky do Tuniska, na Kypr, do Izraele a taky na makedonské hranice. Ten lístek stál 50 euro. V Makedonii vlastně jsou autobusy, které převezou lidi k srbské hranice. Ze Srbska je převezli dříve do Maďarska, teďka je převážejí do toho, do Chorvatska, pak jdou do Slovenska, Rakouska a z Vídně vlak je doplaví do Salzburku a odtud jdou do Německa nejčastěji, pak šli do Dánska a pak šli do Švédska. Co s tím? Ty věci nejsou jednoduché. Kdo říká, že udělá jednoduché řešení, že je potřeba nejdřív vyřešit konflikt tam, kde ten konflikt vznikl, tak vám říkám, že ten člověk neví, o čem mluví. Ano, je to pravda, je potřeba ten konflikt vyřešit, ale v Sýrii se musí domluvit s těma šesti hlavníma skupinama, s Islámským státem se určitě jednat nebude a pak musíte s určitými kmeny, které jsou tam zastoupené, které jednou bojují na straně Asada, jednou na straně Islámského státu, jednou na straně milicí. Není to úplně jednoduché a jak jsme mysleli, že po bombardování Islámský stát bude ubývat, tak věřte tomu nebo ne, ale Islámský stát byl v roce 2015 výrazně posílen Čečenci a v současné době, kdy přišli Rusové vlastně pomáhat Asadovu režimu, tak s tím, jak přichází Rusové, tak přicházejí také občané bývalého Sovětského svazu bojovat za Islámský stát. Takže ty řešení jsou krátkodobé v tom případě, že budeme dělat nějaké opatření jakoby v podobě plotu na hranicích z důvodu toho, aby ty lidi chodili kontrolovaně přes ty checkpointy, aby jsme měli jejich otisky a mohli případně řešit, kam ty lidi pošleme, protože dneska ty lidi procházejí přes pole a nikdo neví, kdo přišel do Evropy, kdo z ní odešel. Prostě dneska Evropa nemá hranice. Řeší se i otázka vyloučení Řecka ze schengenského systému, protože Řekové tu hranici vnější prostě nedržejí. A řeší se další otázky, to jsou věci krátkodobé, dlouhodobě se řeší to, že aby byl vyřešen případ nebo financování těch kempů, těch uprchlických táborů na území Turecka, na území Libanonu, na území Jordánska, aby ty lidé neodcházeli do Evropské unie. Pak se jedná samozřejmě s Pákistánem, protože řada těch lidí, kteří přicházejí do Evropy, jsou Pákistánci, Afgánci, jak jste mohli vidět potom Eritrejci, jsou to lidé z dalších částí. Dneska třeba chodí velmi početná skupina Indů, lidí ze Srí Lanky nebo z Bangladéše.
Tak, to bylo moje prezentace, jenom pro pár věcí jsem tady přinesl, pár fotek ze samotné cesty těch lidí, to jsou fotky ze Slovinska, jenom abyste viděli, jak ty lidi chodí, tak nejčastěji tenhle pán má jako jeden z mála má batoh, většinou ty batohy dostávají od českých dobrovolníků, který je sbírají, jinak samotný ten cizinec, většinou lidé ze Sýrie, když je vidíte, tak vydávají se na cestu s dvěma igelitovýma taškama a kolem běhají děti. Zatímco dříve ta cesta byla, že většinou byli muži, dneska už chodí i rodiny. Tady můžete vidět třeba obuv těch lidí, ta obuv, většinou jsou to takové boty, které v České republice vypadají jako vycházkové. Ty lidi většinou s nima ujdou 1000 kilometrů na konci toho pochodu nebo několik set kilometrů, ty boty už většinou nedržejí. Ty boty vypadají značkové, hodně lidí mi říká, oni mají značkové boty. No to jsou takové značkové boty, které můžete koupit někde na tržnici, takže oni vypadají, že jsou značkové, ale kvalita tam není žádná. To je takový typický úkaz těch lidí, kteří jdou. Tohle to zrovna nejsou uprchlíci ze Sýrie, ale jsou to lidé, kteří přišli z Pákistánu a Afghánistánu. Zase můžete vidět různý kufry, jak chodí, různý batohy a často mívají tašky. Když jsem byl v Budapešti Keleti vlastně na nádraží, tak opravdu vidět třeba ty lidi, jak na tu cestu nebyli vybavení a jak vlastně třeba jsem tam viděl lidi, kteří chodili v žabkách tu cestu. Tak to jsou neuvěřitelné příběhy. Tady máte různě ty fotky. Na rozdíl od českých médií si nevybírám jenom fotky rodičů s dětmi, ty děti jsou tam přítomné. Někdo mi říká, proč ty děti netvoří většinu? Protože ujít třeba 1000 kilometrů, řada rodin těch nejchudších se prostě na tu cestu s hodně dětmi nevydává. Z důvodu toho, že já nevím, Honza má 6 dětí, nevím, jestli by se vydal se 6 dětma, vzal 2 igelitky a šli jste prostě na cestu. Já si myslím, že to prostě tak zase jednoduchý není. Nejlepší vlastně, kdo se dokáže vydat na cestu, jsou mladí lidé. Ale dneska už to nejsou jenom muži, jsou to i muži a ženy. Takhle vypadají třeba jejich přístřežky v momentě, kdy prší, tady můžete vidět ten jejich taškový systém, kde si většinou dají chleba a tak. K tomu, a to je poslední věc, takhle prouděj. Tohle je fotka, jenom abyste viděli, jak vypadá fotka lodě, která je potápěná ve Středomoří. Je to fotka, kterou udělala agentura Frontex. Ve Středomoří to bylo tak, že většinou ty pašeráci vzali od lidí peníze, odvezli je na moře, tam tu loď poškodili, spustili systém SOS, to je mezinárodní systém, a sedli na motorové čluny a odjeli z té lodě. A my jsme potom honili vlastně ty lidi. Dneska agentura Frontex uvádí, že od začátku roku zemřelo ve Středozemním moři 3500. Když se dělají křížové výpovědi s těmi lidmi, kteří sem přicházejí, tak ty říkají, že každá třetí loď se většinou potopí několik desítek kilometrů od místa, odkud vyjede. Informace je špatně ověřitelná, protože ty malé lodě nemají ten systém navigace. Nikdo to nemůže v současné době zjistit, ale jenom Středozemní moře se obáváme v současné době, že je pohřebiště několik stovek tisíc lidí. Tohle je jedna z lodí, kterou jsem potom viděl vyndanou. Všechny lodě, které se vyndají ve Středomoří, jsou potom sebrány, zabaveny a zničeny. Když se hovoří dneska o operacích ve Středomoří, tak řada těch lidí, kteří vlastně dneska jsou chyceni, tak jsou na základě nové operace. Ta operace se jmenuje Sofie a to je operace, kde působí ve Středomoří státy Evropské unie. Je to operace, která začala teďka fungovat a má prostě poměrně velikánské výsledky. Ten počet uprchlíků nebo převaděčů se výrazně snižuje. Řada převaděčů už dneska čeká v italských celách na svůj soudní proces. Jenom abyste viděli, zase po té, co jsem zveřejnil tyto fotky, tak přišla kritika, proč
co si to dovoluju říkat, kritizovat, jak to vypadá v Čechách, když je kritizována zastávka u Brna nebo další uprchlické tábory, tak vám musím říct, že proti tomu, co jsem viděl v Itálii, tak to jsou špičkové hotely. Tohle je vlastně taková výzděná budova, jednoduchá, kde můžete vidět na stěnách klimatizace, které ale nefungují, fungují pouze větráky. Byl jsem tam v červenci, bylo venku asi 36 stupňů, v té budově bylo určitě 40 a můžete vidět muže, který jsme požádali o vyfocení, většinou to byli mladí muži z Nigérie, pocházeli z jedné vesnice, a které ty převaděči převedli. Tohle je druhý uprchlický tábor, který jsme navštívili v Ménoe a tam už jsme viděli i obyvatele jiných národností, to jsou právě ty zmiňovaný Indové, který se tam nachází. V tom prvním táboře nebyly vůbec žádné ženy a děti, to byl ten první záchytný, což mohlo být prostě s tou období v tom druhém už ty ženy a děti byly, ale z etických důvodů jsme byli požádány, aby jsme nefotili, tudíž jsem to respektoval, nicméně můžu potvrdit, že tam byly. Tak to je takový úvod k této diskuzi, protože bych byl rád, aby jsme se potom nebavili nebo nediskutovali o třeba některých dojmech, ale aby jsme se drželi fakt a spíš se bavili o tom, co dál a jakým způsobem to řešit, než se tady hádali o určitá čísla. Tak moc krát děkuju za úvodní slovo. Děkuji. Já na to plynule navážím. Na začátek je potřeba říct, že Česká republika ve vztahu k uprchlíkům neprožívá nic, co by již jednou nezažila. V době, když byla čečenská válka, tak v průběhu jednoho roku se Česká republika dokázala vypořádat s uprchlíky, bylo jich tady tehdy 16 000. V současné době v České republice požádalo o azyl něco přes 1 000 lidí. Je potřeba si uvědomit, že se na to musíme dívat pohledem jednak České republiky a potom pohledem Evropské unie. V současné době uprchlická nebo migrační krize vyvolává především velké množství emocí, které leží na dvou pólech. Jeden z nich je určité obavy a strach, které vyvolávají strach z neznámého a z toho, co nastane. A na druhé straně leží ten pól, kdy vidíme uprchlíky, kteří putují s malými dětmi, je potřeba jim pomoct, dát jim ošacení, stravu, deky a někde je ubytovat. Vzhledem k tomu, že se to dotýká nás jako lidí bytostně v rovině emocí, proto je to věc, která svým způsobem společnost a nejenom českou polarizuje. Je potřeba se na to podívat tak, že v současné době hlavní migrační vlna, a ta stále ještě zůstává, jde do Německa, potažmo do Švédska. A v České republice, když máme záchyty těchto migrantů, tak jsou v řádech jednotek nebo desítek. Když jsem si dělal analýzu posledních týdnů, tak to bylo řádově 30-35 lidí. V porovnání s tím, co prochází jinými cestami, jsou to skutečně zanedbatelné počty. Je potřeba, aby na to Česká republika byla připravena z pozice uprchlických táborů a migračních řízení. Myslím si, že Česká republika z této pozice velice dobře plní svoji migrační politiku a včetně ubytovacích poměrů, které jsou. Nedávno byly kritizovány podmínky v Bělé, kdy paní ombudsmanka řekla, že podmínky, které tam jsou nedůstojné. Proběhla kontrola, proběhla návštěva. A je potřeba říct, že podmínky v České republice, ty, které jim poskytujeme v případě, že zde žádají o azyl, anebo se jedná o detenční zařízení, tak jsou to, co zde zaznělo, srovnatelné a mnohdy skutečně lepší než ty, které jsou ve většině Evropské unie. Je potřeba jasně říct, že to, co se odehrává například v detenčních zařízeních, a je potřeba si uvědomit, co jsou detenční zařízení, to jsou místa pro uprchlíky, kterým nebyla dána možnost azylu v České republice, buď z toho důvodu, že pochází z bezpečné země, anebo z toho důvodu, že
porušili zákony České republiky a jsou určeni k deportaci zpět do země svého původu. A druhá věc je v uprchlických zařízeních a je potřeba opakovaně zdůrazňovat, proč říkáme, že kvóty nefungují. Ty, kteří u nás žádají o azyl nebo jsou v uprchlických zařízeních, mají volnost pohybu v rámci schengenského prostoru. Je potřeba si uvědomit, že žádného z těch, co přichází do Evropy, nemůžete držet za nohu a říkat, musí zůstat v České republice, protože si to někdo přeje. To je systém, který nefunguje a co od začátku říkáme, že člověk, který vstoupí na území České republiky nebo Evropské unie, má svobodu pohybu v rámci celé Evropské unie. To je potřeba si uvědomit. Je potřeba si také uvědomit, proč Německo v současné době tolik bije na poplach a říká, je to situace, kterou potřebujeme řešit v rámci celé Evropské unie, protože skutečně, jestliže do Německa přišlo nějakých 800 tisíc uprchlíků, tak je to tak velké množství, že se to skutečně bude týkat celé Evropské unie. A v současné době je potřeba se bavit, jaké máme nástroje, co s tím můžeme dělat a tuto uprchlickou krizi řešit. Myslím si, že se týká čtyřech základních oblastí. Jedna je a týká se migrantů, kteří jsou již v současné době v Evropské unii. Druhá věc je ti, kteří jsou za hranicí Evropské unie a ochrany schengenského prostoru. A třetí je humanitární pomoc v místech konfliktu. To, co si myslím, že alfa omegou, je potřeba, abychom zabránili tomu, aby migranti nebo vnitřní migranti zemí, kde probíhá konflikt nebo ani neprobíhá a chtějí se dostat do Evropské unie, se poskytla materiální pomoc, aby ty lidi neměli důvod odejít. V současné době se mluví o tom, že v rámci Iráku a Sýrie je v jedné zemi něco přes 7 milionů vnitřních migrantů a v druhé zemi něco přes 4 miliony vnitřních migrantů. A to je ten úkol, který leží před Evropskou unií, aby jsme dokázali pracovat s těmi zemi, kde probíhá vnitřní konflikt, aby jsme dokázali vytvořit takové podmínky, že ty lidi budou mít důvod zůstat, protože alespoň tak, jak já mám možnost sledovat, většina z těch, co přichází do Evropské unie, říká, chceme se vrátit, až přestane válka. A na tom je potřeba stavět. To znamená, ti, kteří jsou v rámci Evropské unie, tak nás čeká velký úkol v tom, abychom je dokázali integrovat, to znamená naučit řeč, základní návyky, protože jestliže máme společně žít, musíme skutečně pracovat na tomto procesu. Druhá věc je, musíme z pozice Evropské unie, nejenom České republiky, ale celé Evropské unie, pracovat na vnější ochraně schengenského prostoru všemi prostředky a aktivně pracovat, a to se týká ještě vnitřního prostoru, a začít řešit migranty, kteří jsou ekonomičtí a kteří jsou ti, kteří skutečně byli ze země vyhnáni v důsledku pronásledování. A je potřeba jasně říct, že Evropa musí přistoupit k tomu, že migranti, kteří jsou ekonomičtí, budou vraceni do zemí, odkud pochází. A to z pozice celé Evropské unie. Na druhou stranu je potřeba rozumět tomu, že jestliže jste, a teď řeknu příklad z praxe, jestliže jste irácký křesťan, kde většinu vaší rodiny vyvraždili na základě vašeho vyznání, tak to jsou lidi, kteří skutečně utíkají ze své země z toho důvodu, že když v ní zůstanou, tak dřív či později přijdou o život. A zde si myslím, že je potřeba jasně říct, že leží zodpovědnost kulturní společnosti těmto lidem nabídnout pomoc. A je potřeba říct, že z pozice české vlády dochází k navyšování prostředků na ekonomickou pomoc v zemích konfliktu. V současné době po návštěvě premiéra v Jordánsku bylo řečeno, že dojde k navýšení materiální a rozvojové pomoci přes 100 milionů. A myslím si, že to je ta nejúčinnější pomoc, kterou můžeme poskytnout. Já jsem se v minulém týdnu setkal s otcem Benjaminem, což je pravoslavný mnich, stará se o desítky tisíc uprchlíků v rámci Iráku. Říkal, že 3 kilometry od nich je Islámský stát.
Jediné, co je chrání, jsou peršmegové, kteří jsou na kopcích a říkají v okamžiku, když přijdeme o tyto 3 kilometry nárazníkového pásma, tak víceméně už několikrát se nám stalo, že jsme museli tyto desítky tisíc lidí evakuovat, protože šlo o život. A on říká, ty lidi tam zůstanou, potřebujeme bezpečnost a potřebujeme pomoc materiální a s bydlením. To jsou všechno věci, které jsme schopni poskytnout a které z pozice české vlády poskytneme. Stejně tak, jako jste možná zaregistrovali, že Kurdům, což jsou ty peršmegové, byla poskytnuta munice a možnost se bránit. To znamená, musíme využít všech prostředků, které umožní, aby lidi zůstávali ve svých domovech a aby současně dokázali bránit svoji svobodu. Tolik ode mě na začátek, a protože jsme se sešli, abychom společně diskutovali, tak teď předpokládám, bude prostor pro vaše otázky. Děkuji. Prosím vás, vydržte to, že musíme chránit schengenskou hranici, že musíme mít návratovou politiku a tak dále. O tom slyšíme půl roku v televizi. Já opravdu nevím, proč to opakujete, když teda vidíme, že je to jenom teorie a že se z toho neuskutečnilo skoro v podstatě vůbec nic. Vidíme dneska už 10 000 lidí denně. A my budeme prostě ještě možný další rok diskutovat, jestli někdo tu hranici ochrání. A dneska se říká, že stojí 500 000 lidí na hranicích a chce sem, to věděl každý obyčejný člověk v loni v zimě. Dneska všichni obyčejní lidi vědí, že tam stojí 3 miliony lidí. A my budeme diskutovat půl roku o tom, že možná tu hranici byste měla chránit. Kolik tam bylo na to všech těch sešlostí pomazaných hlav? To mi řekněte, kolik to všechno stálo. A výsledek podle mýho pohledu v obyčejního člověka je naprostá nula. Tak jsme si to tu vyslechli znovu, co máme, co byste měli. Ale co bude a co se dělá, to jsme teda neslyšeli, nevidíme. Podívejte se, zemí v Evropské unii je 28. To, že nám dlouhou dobu nám dva státy lhaly, jeden stát se jmenuje Itálie a druhý stát se jmenuje Řecko, to jsme všichni tušili, ale nikdo do toho nechtěl říznout. Především z důvodu toho, že se všechny státy byly počúraný z toho, co by se stalo s Řeckem, kdyby jsme nám přišli, udělali kontrolu a řekli, vy jste rozházeli peníze. Třeba chtěli po Řecku, aby ty peníze vrátili. Tak jestli by Řecko neskrachovalo, jestli by neodstoupilo, jaká by to byla jakoby vnitřní situace. Máte pravdu, já s váma naprosto souhlasím. Já sám osobně už teďka nepodepíšu jediný papír a nebudu hlasovat v jediný papír, že by jsme Řecku měli třeba pomáhat. Řecko si neplnilo žádný ze svých úkolů. A bohužel jediný, kdo si plnil, tak byl Orbán. Když Orbán postavil zeď, tak čeho se dočkal? Všichni kolegové ze západní Evropy říkal, že Orbán je novej Stalin, že dělá novou železnou oponu. Dneska všechny státy, včetně Německa, Rakouska a dalších států, říkají, že musíme udělat prostě železnou zeď. My jsme totiž někdy humánější, Než samotná humanita. Někdy jsme papežtější jak papež. Dneska, když přijedete do Německa, tak jen na nápisy jsou na mostech Danke Orbán. Protože samotní Němci, a když byste jela do východního Německa, tak je tam ta nálada úplně stejná jako v České republice. Oni mají ty lidi strach, mají předsudky. Ale na druhou stranu, návratová politika proč nefungovala? Proč Německo neuskutečňovalo návratovou politiku? My vás vidíme, dostanete potom slovo, jenom ať se nemusíte hlásit. Z důvodu toho, že řadu těch lidí, kteří přišli do Německa nelegálně, nesplňovali azylovou politiku, tak Německo řeklo, OK, nesplňujete to, ale když si zažádáte a pomohli těm lidem zažádat o práci legálním způsobem, tak ty předpoklady splnili. Řada lidí ze západního Balkánu prostě to vzdělání má a Srbové dostávali trvalý pobyt na území Německa. Takže ta návratová politika nebyla potřeba. Těch lidí z Afghánistánu a Pákistánu bylo poměrně malé množství. Ale tahle situace se dneska změnila. A dneska je to Německo, Španělsko a další země, Itálie, který musí k té návratové politice přistoupit. Ono návratová politika nefungovalo.
Na Španělsku je vidět, že návratová politika prostě fungovala. Zdi, to není nic, jakoby ploty, není nic novýho. V roce, myslím, 2007 bylo to Španělsko, které vystavilo ten obrovský plot, 4-metrový, aby ochránilo ty dvě svý města na území Afriky a nikdo ho nekritizoval. Když v Calais postavili 2,5-metrový plot, nikdo ho nekritizoval. A když Orbán chtěl dodržet toho, Orbán nezabetonoval tu hranici. Jeďte se tam podívat, tam jsou normálně průchody, kdy ty lidi musí projít průchodem, ale musí se zaregistrovat. A proč ty lidi nechtějí? Proč nechtějí projít tím legálním způsobem? Pak se bavme o přerozdělení, nebo bavme se, co dál s těma lidma. Ale ten člověk musí projít tím průchodem. Ale dneska většina těch lidí, ty lidi se nezvedli ze dne na den. Já jsem s těma syrskýma uprchlíkama hovořil. Ty lidi prostě byli v Turecku naverbováni na tu cestu. Oni tam žili, mnozí z nich, kterých jsem potkal, tam dokonce podnikali, legálně tam podnikali, měli tam rodiny. Ale prostě přišel někdo, kdo jim řekl, že Evropa jim dá všechno zadarmo. To je i to zklamání dneska v Německu, který tam je. My jsme sem nepřišli, já určitě nebudu obhajovat věci, které jsou obhajitelné. A klidně vám ty věci zkritizuju. Klidně pojmenuju Angela Merkelová, když přijela do Madridu na kongres Evropské lidové strany, tak myslím si, že byla Česká republika, od které vůbec neslyšela žádnou pochvalu Herzlich Willkommen. Slyšela pragmaticky řečeno, OK, my chápeme, že jste chtěli přijmout syrské uprchlíky, ale koukněte, jaký to má důsledky. Tak se pojďme všichni společně zamyslet na to, jak to musíme zastavit. Já to ještě doplním, je potřeba si říct, že skutečně Evropská unie na začátku té migrační krize zaspala. To prostě tak je. Je potřeba si jasně říct, že prostě došlo k podcenění dané situace. Na druhou stranu je potřeba to sledovat v čase a uvědomit si, že to, co bylo před rokem, není dnes. Španělsko toto řeší kontinuálně, Němci to pochopili nedávno a budou zavádět checkpointy u sebe na hranicích, Maďarsko se tomu brání, my, protože dodržujeme migrační politiku a vracíme lidi, tak k nám v podstatě nikdo nechce, protože my dodržujeme zákony, které platí v Evropské unii. A to, že Německo na začátku řeklo, náš průmysl potřebuje prostě část těch lidí, to je zodpovědnost Německa. Už i teď oni sami pochopili, že prostě k tomu není možné přistupovat tímto způsobem. Akce ve Středozemním moři, ta se rozjela. Dnes se hovoří o tom, že je to otázka organizovaného převaděčství lidí. Víme to, je to pojmenované, začíná se to stíhat. To znamená, ten proces není tak, jak byl na začátku. On se řeší, ale máme tady vnitřní migranty, s kterými se prostě musíme vypořádat řádně a musíme začít u toho, že začneme evidovat, musíme vědět, kdo odkud je a ty, kteří sem nepatří, tak je budeme vracet. Jasně bylo řečeno, že se na to vyčlení například vojenský speciál a vojenskými speciály se budou vracet lidi do země původu. To znamená, myslím si, že v tento moment oproti tomu začátku je situace úplně jiná. Děkuji. Tak, pan tamhle vzadu. Dobrý den, já se jmenuji Lanz a chtěl bych vám říct k tomu několik věd. Předně bych navázal, že souhlasím s tou paní, co tady přede mnou říkala, protože bude se diskutovat, budeme asi jako na Titaniku, že když se bude kapela hrát, bude se diskutovat a přitom už bude jasný, že se ta loď potápí, čili asi nebudete se mnou souhlasit, ale podle mého názoru ten konec evropské civilizace už začal, to už nikdo nezastaví. Jo? Teď je otázka jenom, jak to zpomalit, že? Aby ještě jsme nějaký, nebo naše děti, jejich děti ještě možná prožili nějaký čas tady v klidu. Já nebudu tady číst dopis, který jsem poslal premiérovi republiky, teda premiérovi vlády, předsedovi vlády, poslanecké sněmovně a senátu, to pan místopředseda určitě dostane, protože pan Štěk už mi napsal, že to předává senátorům tedy, takže bych jenom tady krátce reagoval na vaše slova, co jste říkali. Samozřejmě je to tragédie, nejen evropská, ale světová, ale ani Evropa, ani Česká republika ji nevyřeší, protože není schopna přijmout miliony nebo desítky milionů lidí. To je jedna věc, že jo. Může pomáhat v jednotlivých případech, ale není schopna to takhle řešit. Vy nerozlišíte, když tisíce lidí prolomí plot a kordon policejní a vy je budete evidovat, jak to budete dělat. Čili to je jedna věc. Ta žádost na obranu republiky dostala vláda, parlament i senát ode mě.
Jak jste říkal, pane poslanče, kdyby státy dělali to, co Evropská unie, tak s tím já zásadně nesouhlasím, protože Evropská unie ať radši vůbec nic nedělá, že? Protože to, co dělá, dělá špatně. Že? V čele s Merkelovou a s Hollandem, s těmi pány, s tím panem prezidentem a s paní kancléřkou. Já jsem navrhoval už v jednom článku v novinách, že by kancléřku Merkelovou měli obžalovat z velezrady. Pan Benjamin Kura, s kterým jsem to konzultoval, ten zase si myslí, že by jí měli obžalovat z přípravy masakru Evropanů. Ty úmluvy, o kterých jste mluvil, ty jsou zastaralý, ty jsou, jak jste správně řekl, ty jsou dělený na poválečný stav a ty jsou zastaralý, ty nejsou připravený a nejsou dělaný na stěhování národů. Prostě ty by se měly vypovědět, předělat, ale na to teď není čas. Další věc, mělo by se taky říct, kdo má hlavní vinu na tom, co se tady děje. Bohužel jsou to naši, v současné době naši spojenci, je to USA, Francie a Velká Británie, víte, a my jsme hod tentokrát v NATO, asi není na pořadu dne vystupovat z NATO, víte, jinak je to asi s Evropskou unií, ale tam je potřeba si říct, kdo rozvrátil ty státy, jako je Irák, jako je Libie, Syrie a podobně, víte. Já tady budu citovat, a jestli... Já to zkrátím, jestli řeknete, že nemá pravdu, tak nemá bývalého pana prezidenta Klause, který po jednání prezidentů a předsedů vlád států Evropské unie prohlásil, že si oddechli, všichni bylo vidět, že si oddechli, když Evropská unie odhlasovala, že Libii nebudou bombardovat. A o to bylo jeho větší zděšení za několik dnů, když zjistil, že zlítly francouzské stíhačky a bombardovali Libii, víte. Vy jste určitě čet pana Petránka, který se domnívá, že to bylo v souvislosti s tím, že několik hodin po tom, co Gaddafi prohlásil, že podporoval finančně volby prezidenta Sarkozyho. Čili takhle to vidím, že na současného bývalého prezidenta Klause se nasazuje, víte, já jsem dneska dal článek na Neviditelný pes a je tam spousta sprostých výroků vzhledem k ním, ale jsou to vlastně jediní naši politici, bývalí současní, kteří tu situaci vidí reálně. Čili jenom bych zopakoval, a tím skončím, děkuju, co jsem napsal tedy předsedovi vlády a poslanecké sněmovně a senátu. Odmítnout kvóty, a to ať je to v souladu nebo není v souladu s evropským právem, zabezpečit naše hranice, to znamená ploty, posílit armádu, připravit ji i na silové řešení, přijmout zákony na obranu republiky a případně, když to s Evropskou unii nepůjde, a to nejde, připravit referendum pro vystoupení z Evropské unie. Děkuji za pozornost. Tak, já zareaguju, já jsem si napsal celkem tři věci, na které chci reagovat. Vy jste měl poměrně dlouhou věc. Konec evropské civilizace. Já nevím, jestli je to konec nebo začátek, nebo jak ta evropská civilizace, to stěhování národů tady bylo pořád. Byly tady Keltové, dneska jsou tady Slované. Zase se to mění. Určitě ta civilizace nebo ta kultura prostě bude jiná. Když se Mně se to taky nelíbí. Já bych byl rád, kdyby to bylo prostě jinak. Ale byl jsem na srazu naší třídy. Sešli jsme se po 17 let lidi z Gimplu. A kolik lidí si myslíte, z nás, který jsme tam byli, má jedno dítě? Kolik myslíte, že má dvě? A kolik myslíte, že má tři? Kolik myslíte, že nás, kolik jsme tam byli, prostě má rodiny s více dětmi? Hodně málo. Tři děti, tam jsme byli, myslím, tři, kteří máme tři děti. Nikdo tam nemá čtyři děti. Dvě děti tam mělo pár lidí a potom jedno dítě pár, ale bylo tam hodně bezdětných. Evropa sama prostě vymírá. To si prostě přiznejme a my nic proti tomu vlastně neděláme. Jo? A vemte si, kolik našich prarodičů žilo v chudobě. Nejvíc dětí se ve válce rodilo. Takže to je, si myslím, že to není o penězích. Druhá věc, že Evropská unie ať nic nedělá.
Já myslím, že tady je spousta lidí, kteří řeknou, vystupme z Evropské unie, zabetonujme se, udělejme ploty. Ale možná je důležité taky vědět, že ročně 200 tisíc lidí nelegálně přichází do Evropské unie na základě toho, že překročí schengenský prostor přes letiště. Dostanou turistická víza a pak zůstanou v dané zemi. To je prostě taky fakt. I kdybychom se tady zabetonovali, znovu udělali osnaté ploty, tak prostě tu situaci s těma lidma nevyřešíme. Já už jsem žil jednou za osnatým plotem a opravdu nechci žít za tím osnatým plotem nebo v rezervaci po druhé. A kdo na to má vinu? To je otázka viny, to je otázka hodně subjektivní, tak jako otázka trestu. Když jsem tady studoval vedle na fakultě, tak jsem psal na diplomovou práci na otázku viny a trestu. Kdo má vinu za to, že člověk má takové postavení, jako nemá? To je filozofická otázka a myslím si, že na ní není jednoznačná odpověď. Já nejsem zastánce války, nesouhlasím se spravedlivýma válkama, myslím si, že ty věci měly nějakou posloupnost, ale prostě, že se chyby se udělaly, ale to není prostě, tady je nevyřešíme. My můžeme kritizovat, všichni začneme kritizovat Spojené státy, Francii, proč jste nejmenoval Rusko? Myslíte si, že Rusko je země, která za mnoho věcí nemůže? To je jako okrajový výběrový způsob vnímání, s kterým já osobně vůbec nesouhlasím. Já bych dal prostor dalšímu dotazu. Paní vzadu se hlásí. Dobrý den. Já si nebudu stoupat. Pavlína Bitarová, já jsem se chtěla zeptat, když jste hovořil s těmi uprchlíky, dejme tomu ze Sýrie, poněvadž jsem Syřanka, tak by mě zajímalo, kolik z nich bylo syrských křesťanů a kolik z nich bylo syrských muslimů. Protože moje rodina žije v oblasti pod Asadem, protože táta pro něj pracoval a nikdo z té oblasti, jako je Tartusa, Fita, v podstatě Homs a tak dále, neutíká. Tak já jsem asi, když jsem se bavil s těmi lidmi, tak já jsem nezjišťoval, jestli jsou křesťané nebo nejsou křesťané. Mně to přišlo v té chvíli, když jsem ty lidi viděl v tom zbídačeném stavu, mně to přišlo docela i trapné. Ani já jsem se nefotil u žádného z toho plotu, protože mi to přišlo takový jako dosti neetický. Ale v baráku, ve kterém žiju v Hradci Králové, tak my žijeme v prvním patře v přízemí, žije syrská rodina. Moje děti si hrajou s jejich dětma, učí se česky, jsou to syrští křesťané a můžu říct sám za sebe, že jsem ve farnosti, kde oni žijí, dochází, přijela už teďka jejich rodina, jejich rodiče a vlastně je tam poměrně velikánská komunita, dneska asi 20 lidí syrských křesťanů. Tyto syrští křesťané jsou opravdu celou komunitou opečovávání. Oni utekli vlastně z té východní části Sýrie, takže vím a vždycky, když mám nějaké informace nebo něčemu nerozumím, protože to je v arabštině, tak oni mi to překládají a snažím se vlastně zjistit třeba informace o různých videích, zda to nejsou fejky. Takže já mám ten kontakt přes tuhle syrskou rodinu, sám jsem potkal v těch uprchlických táborech hodně Syřanů. Trošku mě překvapilo, že řada těch Syřanů, především těch nižších vrstev, nemluví vůbec anglicky, takže dorozumívání bylo těžké. Ani nemluvili francouzsky. Já jsem třeba mluvím anglicky, německy, francouzsky, italsky. Museli jsme se domlouvat vždycky přes tlumočníka. Ale jenom co vám můžu říct, když jsem tu situaci vidím v květnu, a vidím jí teďka, když jsem byl v Rakousku v říjnu, tak zatímco v květnu byli převážně muži i ze Sýrie, nebo ono je těžký říct pro mě, kdo je ze Sýrie a kdo není, protože všichni jsou vlastně dneska ze Sýrie. Protože všichni, nejsou, ale oni říkají, že jsou ze Sýrie. Oni vlastně mají syrský pasy, protože si je dneska v Turecku kupují od 350 do 1000 eur. Takže vlastně všichni se vydávají za Syřany. A druhá věc, která tam vlastně, co tam bylo hodně jakoby zajímavý, že teďka opravdu začaly chodit ty rodiny. Ty fotky, které jste viděli, tak ty jsou ze září, ze srpna, září a října a tam ten podíl těch
opravdu rodin a třeba těhotných žen, který tam přichází ze Sýrie, nebo manželských párů, nebo i lidí, kteří jsou staršího věku, jsou v penzi, tak je poměrně velký. Zatímco předtím bych řekl, že byli 70% muži, 20% ženy a 10% děti, tak dneska bych řekl, že těch mužů už je mírně nad 50% ze Sýrie. Neříkám z Pákistánu, Afghánistánu a tak dále, protože to jsou většinou jenom muži. Ale ze Sýrie dneska už chodí celé rodiny. Ještě na to krátce zareaguji. Bohužel stáhnu to k začátku toho, co jsem říkal. Mnoho věcí vnímáme tak, jak nám je servírují média. Dost často vzniká mediální zkratka, která v podstatě hovoří, co Arab, to muslim, co muslim, to potenciální terorista. Bohužel to jsou zkratky, které se nám tímto způsobem skládají. A je potřeba si uvědomit, že ne všichni Arabové jsou muslimové. Prostě to je skutečnost. A je potřeba se uvědomit, že se dotýkáme něčeho, co vlastně neznáme. Primárně musíme udělat to, že si zmapujeme vůbec, kdo do té Evropy přišel. Musíme vědět, odkud jsou, kdo sem patří, kdo ne, a komu patří možnost udělit azyl z toho důvodu, že je pronásledován. Tak jako doteďka. Minimálně za Českou republiku můžu říct, že naše azylová politika je velice kvalitní. A je potřeba si uvědomit jednu věc. Já rozumím tomu, že člověk má tendenci přemýšlet o těchto problémech jakoby ve zkratkovitých věcech. Ale je skutečně potřeba si uvědomit, že kolik vlastně, já se ptám, kdo z nás, když jezdím po světě, kdo z nás viděl uprchlíka v České republice? Kdo z nás viděl a má zkušenost s muslimem? Já třeba taky, jo? A je potřeba si uvědomit, že prostě je potřeba k těmto věcem přistupovat racionálně. Smím, můžu reagovat? Tak, další dotaz. Já se jmenuji Fustojová, připravila jsem si k vám několik otázek. Mluví nebo ne? Tak, my si je zaznamenáme, takže určitě hovořte. A prosíme do mikrofonu jenom. Já mám několik otázek na vás. Tady zaznělo, že prostě máme strach z neznámého. To je taková blbina, to už vůbec před námi neříkejte. Vždyť my jsme tak a všichni z nás už někdy někde byli. Co to z nás děláte za voli? Celá Evropská unie i naši politici. To není pravda. Za další, chtěla jsem se zeptat, kolik uprchlíků jsme vrátili jako republika a kam? Kam jsme vrátili? Na nejbližší nádraží a pak šli? Jo, tak to se dělá naše politika. A pak ještě, promiňte, já mám těch otázek víc. Tam jsem se ještě chtěla zeptat, proč v téhle republice naše sněmovna, která má velkou moc, proč nezakročí, aby Šabatová, Dinsdír, nás neustále poškozovali v celém světě a šli proti občanům téhle země. Proč to dovolíte? Proč prostě něco neuděláte, aby to bylo jinak? Proč nemůžeme vyvěsit státní vlajky, aby jsme nevzbudili pohoršení třeba v baráku? To s tím jsem se zeptala. A tak pak se chci ještě dál zeptat. Těch otázek mám samozřejmě mnohem a mnohem víc, aby se dostalo na všechny. Proč a jak se zastanete Berezovky? Je to bývalý muslim. Teď to prostě se schovává den jeho život. Víte o tom něco? Přečtěte si. My víme hodně věcí tady. Nejsme tu úplní pitonci, abyste takhle s námi mluvili. Ani náhodou. Tak, prvně bych chtěl říct, že si nemyslím, že někdo z vás je pitomec. Kdyby jsem si to myslel, tak jsem dneska nejezdím a jsem se svojí rodinou. Protože od začátku, od 1. září jsem byl se svojí rodinou. Pět dní. My pořád kecáme jako lidovci, že chceme křesťansko-demokratickou politiku, ale abyste pronikla do tématu imigrace a aby se vám nějaký uprchlík svěřil, to není o tom, že přijedu a vyfotím se u plotu a řeknu, že jsem mluvil s uprchlíky. Ne, to je potřeba si sundat tyhle ty naše oblečení, vzít si normální džíny a bejt tam třeba 2-3 dny, což já třeba jsem osobně dělal několikrát. A můžu vám říct, že tady nekecám žádný
blbosti, který jsem se někde naučil. Já jsem ty grafy, jsme poctivě vytahovali, fotky jsou většinou z uprchlických táborů. Kdybych dal na to, co nám říkali všechny humanitární organizace, tak si myslím, že jsou všichni lidi na celém světě uprchlíci a jsem ještě pro větší kvóty. Takže nedělám žádného blbce. Snažím se těm věcem přijít na kloub a nejsem neomylnej. Nemám zkušenosti, nemám rodinu v Sýrii, nemám. Zkoušíme, hledáme. Důvod, proč dneska tady s Honzou jsme a trávíme ten čas, chceme s váma o tom diskutovat. Taky nemáme žádný řešení a žádný řešení geniální není. Vás vidíme, určitě dostanete prostor. Tak, k Šabatová Dinsbír, k tomu já se nebudu vyjadřovat. Já mám na paní Šabatovou i na pana Dinsbíra, mám svůj názor. Ten názor, myslím si, že tohle byl bývalý kostel, tak si myslím, že by ho museli po druhý odsvětit. Kdybych vám měl říct upřímně, co si o některých jejich krocích myslím. Já jsem byl v uprchlických táborech několikrát navštívil. Když někdo chce kritizovat český uprchlický tábory, tak já bych nejradši paní Šabatovou a pana Dinsbíra vzal třeba do nedalekého Maďarska, ať se kouknou, jak tam tábory vypadají. Ano, nejsou ideální, ale nemyslím si, že by ta péče byla nějaká hrozná a nemyslím si, že by pořád měli se zviditelňovat nad tím, že něco budou kritizovat. Kam jsme je vrátili? Pokud jsou ty lidi z Evropské unie, pokud jsou ty lidi z Evropské unie, já nebudu vozit kosovského Albánce, nebudu vozit zpátky do Kosova. Prostě dostane razítko a musí opustit republiku. Pokud ji neopustí, porušil zákon a půjde do vězení. Tady není žádná jiná možnost. Ale v případě, že to jsou lidi, kteří sem přicházejí třeba z Pákistánu, Afganistánu nebo Srí Lanky, tak ty naložíme do toho dopravního vojenského letadla a odvezeme ho. Dokázali jsme přivízt a odvízt koně Převalského, dokážeme přivízt a odvízt prostě koukoliv. Jako tadyhle prostě není žádná jiná možnost. Ale v České republice my to neřešíme, protože těch lidí je tak strašně zoufale málo, že to je opravdu o několik lidí, kteří jsou převezený čártrovým letem v případě, že to bylo, že to je prostě potřeba. Těch množství lidí, stovky, to se týká Maďarska, týká se to Německa a týká se to Itálie. A strach z neznámého, já mám strach, já vám to přiznám, já důvod, proč ty věci si zjišťuji, tak mám strach a lidi kolem mě mají strach. Já bydlím v Belgii, ve Skarbeku, kde kousek od nás, když za mnou přijedete, můžeme se tam vydat, já vám to ukážu, asi kilometr jsou prostě komunity, které jsou vykořeněné. Jsou komunity, kde se prostě nemluví ani francouzsky, ani nizozemsky, ani se tam nehovoří německy. A já mám prostě strach z toho, že něco takového může být i znovu tady v České republice. Mám strach z toho, že když jdete do některých částí Hamburgu, kde se vůbec nemluví německy, že to tady prostě bude. Mám strach z toho, že to může být i v Amsterdamu. A důvod, proč se nechci bát, je, že se snažím ty věci poznat. V sobotu jsem třeba měl dlouhatánský rozhovor s několika jordánskými muslimy, kteří tady žijou, abych pochopil tu mentalitu. Protože jinak to jsou řeči, to nemá, to je k ničemu. A takováhle diskuze je i pro mě k ničemu. Dneska jsem přišel s váma diskutovat, abych pochopil třeba, co vás zajímá, co to, protože ta diskuze nemusí posunout jenom vás, ale může posunout nás politiky, aby jsme slyšeli váš názor. Jenom krátce k tomu, já jsem tady ze stejného důvodu, abych s váma diskutoval, maximálně se stane to, že s vámi nebudu souhlasit, nebo vy se mnou, ale to neznamená, že si nevážím vás jako lidí anebo vašich názorů. To je prostě, tohle je pro mě reálná politika, že se bavím s lidma a zajímá mě, co prožíváte, co byste řešili jinak, anebo případně, co se dělá špatně. Já mám zkušenost například z Vyšních Lhot, z uprchlického tábora. To znamená, já se té problematice taky věnuju, třeba z jiného pohledu, z domácího, z naší republiky, ale věnuju se tomu. Sleduju, jakým způsobem probíhá zachytávání uprchlíků. Mám zprávy z ministerstva vnitra, abych věděl, co se děje. Zda například uprchlíci mají nějaké nemoci, které jsou nakažlivé, jestli hrozí ohrožení této České republiky. Můžu říct, že nehrozí. Prostě Česká republika monitoruje tyto lidi, zjišťuje, jak jsou na tom, aby nedošlo k ohrožení lidí této země. A další věc ohledně uprchlíků. Já si myslím, že to, co jste říkala, že máte zkušenost.
Já ji mám taky, možná máme rozdílnou zkušenost, ale to neznamená, že moje nebo vaše zkušenost je jiná. Já osobně taky prožívám určité obavy, protože mám děti a chci, aby žili v Evropě tak, jak já ji znám, protože v ní je dobře. A nechci, aby se například stalo to, co se stalo ve Francii, kde se ta integrace úplně nepovedla, když to řeknu tímto způsobem. A chci, aby se ty věci, které prožíváme, dělaly jinak. Prostě tak to je. Tak další dotaz, paní tam s miminkem. Dobrý večer. Já bych chtěla reagovat na tu stokrát omílanou frázi o strachu z neznámého. Podle mě je to docela hloupost, protože když si představíme, pořád se opakuje, utíkají před válkou. Válku tady ve střední Evropě jsme zažili před 70 lety. Prarodiče nás to často pamatují, můžou nám o tom vyprávět. Mnohých se dotkla i válka v Srbsku, i mě, byla jsem malá, projížděli jsme před Srbsko, protože mám rodinu na Balkáně. Tou dobou viděla jsem ty bombardované domy, překládali jsme cestu přes Rumunsko, to léto 99. Dotklo se nás to. A když vidíme, že utíkají před válkou, tak je normální mít strach, že tady někde je válka, něco se děje špatného. To nemusí být strach ani z těch lidí, ale to, s čím jdou, z čeho jdou, co nesou sebou. Další věc je, že pokud si představíme islám, který tady je 14 let, těch 14 let non-stop je ve válečném stavu. Sám se sebou i s vnějšími. Od 70. let, kdy byl islámský svět jakž tak v klidu, tak těch problémů je více a více. Ono si jim to vyplatí, protože už válka v Afghánistánu v 21. století znamenala, že se otevřely ty vízové a azylové cesty, takže jim se v jejich zemích válka vyplatí, protože to otvírá cestu do Evropy, na západ. Vyplatí se jim válka v arabském světě i v tom smyslu, že zdražuje ropa. A ropné státy nemají moc jiných způsobů, jak si zvýšit svůj příjem, než zvyšováním ceny za barel. Další věc bych se chtěla teď zeptat, jak Německo reaguje na to, že po vstupu České republiky tady bylo 7 let zákaz práce Čechů na trhu legálními způsoby. A tady přijdou lidi nelegálně, pracovat můžou, protože se to Německu hodí. Jak to vůbec? Jak Německo reaguje, že v Češi nemohli v Německu pracovat, ale nelegálové odkudkoliv, se falešnými pasy nebo se žádnými, najednou se Německu pracovně hodí a ještě Německo poučuje Českou republiku, co si smí nebo nesmí dovolit. Další otázka zákonitosti. Můj otec je z Bulharska, pamatuju si tu anabázi, než tady získal české občanství, kolikrát musel docházet na cizineckou policii, jaké je to například pro iráckého jezída, s kterým jsem v jedním kontaktu, problém se legálně dostat do Evropy, pokud nechce využívat nelegální cesty. Je to takřka nemožné, ale když přijdou lidi nelegálně, jak si vůbec obhájíme, že to je možné a umožňované? Jak si to obhájíme i před našimi občany, i cizinci, co sem přišli legálně? Ještě? Nebo... Bude stačit. Tak, já začnu ty poslední otázky. Ty excesy prostě jsou v té migrační politice. Někdy přijdou lidé opravdu z území, kde jim hrozila smrt. Nevím, ten případ toho iráckého jezída, když mi ho zašlete, podívám se na něj, pošlete mi to číslo a necháme ten případ prověřit. Jinak já můžu říct, že třeba jsem pomáhal iránskému křesťanovi a opravdu bylo připraveno jeho vyhoštění. Až po nějaké intervenci, což si myslím, že z naší strany, z politiků, by ta intervence by měla být co nejmenší. Ta azylová politika by neměla být zatížena právě tím, že politici se do toho míchají, ale já jsem vlastně zaintervenoval tím, že jsem jim dal kontakt na právníka, který tuhle problematiku řeší, tak ten člověk tady může nadále snad zůstat.
případu Německa to též, co jste řekla, jsem namítal nejdřív kolegům, když na začátku nám říkali, že proč Česká republika nepřijímá. Víte, ono, německou problematiku je možná dobrý vnímat nikoli přes česká média, ale je dobrý vnímat přes německý. A v Německu je totiž ta debata o České republice a o tom, co se děje v České republice, trošku jiná, než se v Čechách prostě interpretuje. Řada německých komentátorů a německých publicistů už napsala, že ten český postoj v otázce třeba povinných kvót byl správný, ale v České republice o tom v médiích jsem osobně neviděl ani slovo. No a pak byla otázka útěku před válkou. Samozřejmě, že ty lidi si vezou traumata, to, že někoho budeme zachraňovat tady útěku před válkou, tak my se musíme udělat vedle té krátkodobé strategie, že toho člověka přijmeme, jak říkal Honza tady na začátku správně, že musíme ho naučit jazyk, musíme ho naučit naši kulturní ty, tak musíme začít pracovat i s jeho psychologií. On je sám psychoterapeut a ty lidi si sem přinášejí opravdu poměrně zásadní traumata z války. A myslím si, že to není jenom o tom, a vysvětlujeme to i našim ostatním kolegům, že to není jenom o tom ty lidi sem vzít, ale je to o dlouhodobém systému práce s těmi lidmi. A to není otázka jednoho dne nebo jednoho týdne, ale to je otázka někdy i roku. Proto si myslím, že ta česká politika v oblasti migrace není špatná a právě proto, že přemýšlíme nejenom na to, ty lidi sem natáhnout, ale přemýšlíme B a přemýšlíme nad tím, jak těm lidem skutečně pomoci v mnoha oblastech. Tam já s vámi souhlasím ve dvou věcech. Nelíbí se mi, ano, že Německo přistupuje k udělování možnosti pracovat azylantům jinak než například k nám. Mně se to nelíbí. Německo tím prostě nějakým způsobem řeší asi, já nevím, svou situaci na trhu práce. Nelíbí se mi to. A druhá věc je, jestliže přijímáte uprchlíka, přijímáte za něj určitou zodpovědnost, protože je to skutečně o tom, že má-li u vás zůstat, je to záležitost, která bude trvat mnohé dlouhé roky, možná generace. Primárně to, co si myslím, s čím by se měl pracovat, je těm lidem říct, že v okamžiku, když zmizí konflikt v jejich zemi, to znamená důvod odchodu, tak je potřeba, aby počítali s tím, že se budou muset vrátit, protože není důvod, aby v Evropě dál zůstávali. Na druhou stranu já říkám, že v případě, že řekneme, mě u vás vaše válka nezajímá, zůstaňte si, kde chcete, jděte si, kam chcete, tak by to bylo popření evropské kultury. Ani chceš něco dodat? Děkuju za nabídku k Jezídovi. Asi pošlu mail a upřesníme to po mailu. On je ještě v Iráku a ptal se mě, jak se můžu dostat do Evropy. Chci do Evropy legálně. Došel na naší ambasádu a... Může se dostat legálním způsobem, říkám, můžou skontaktovat s humanitárníma organizacema nebo s organizacema, které tam působí. Dříve ta pomoc byla nekoordinovaná, dneska se zkoušíme domluvit s největšími humanitárními organizacemi, aby ten člověk opravdu mohl v případě potřeby odejít a odešel jsem právě, jak Honza říkal na začátku, jak je 150 lidí, který chceme přijmout z Iráku, tak vlastně dneska připravujeme další jakoby odchod lidí třeba ze Sýrie, z Jordánska, kteří by sem přišli na základě humanitárních víz. A prosím, druhé upřesnění. Tady se mluví o azylantech na dobu dočasnou z důvodu války a o integraci, učení jazyka, začleňování. Jak to jde dohromady? Tak ne všichni lidi se prostě vrátí. Musíte počítat s tím, že řada lidí bude mít ty domovy natolik prostě zničený, že tady budou chtít. Ne všichni Češi se vrátili po tom, co odešli za doby komunismu, odešli do zahraničí a se potom taky nevraceli. Prostě zůstali už ve Spojených státech nebo v zemích, kde si zvykli. Tady prostě určitě já nemyslím si, že
že dočasný azyl je řešení. Mimochodem, řada syrských lékařů prostě tady je. Odchází sem zubaři, kteří tady zoufali, chybí. Moje mamka pracuje ve zdravotnictví, tak vidí třeba poměrně dost přibývajících i sester, který odchází, kterých je tady zoufale málo. Takže ono to nemá jenom rozměr takový, že na ty lidi budeme přispívat. Já můžu říct třeba příklad toho syrského křesťana, který žije v našem baráku roka půl, tak on pracuje, prodává kebab v Hradci Králové a vlastně platí poměrně vysokánské daně. Viděl jsem jeho daňové přiznání a jeho žena vlastně je aktivní v tom, že učí dneska arabštinu na školách, o kterou je dneska velikánský zájem, stejně jako o čínštinu. Takže oni tady normálně pracují a platí daně. Tady ještě jedna věc, která se musí změnit, když přijdete jako azylant, když by přišel ten irácký jezít jako azylant, tak tady je systém, to bylo za Schneidera a za týhle party, tady byl udělaný systém zdravotního pojištění komerčního. A ty lidi musí platit obrovské částky. A moje mamka je dětská lékařka, můžu vám říct, že na jednu kartičku, a to nejsou žádní nelegální migranté, to jsou lidi třeba z Mongolska, tak tam chodí jak kluci, tak holky. Takže ona říká, jestli děláme z doma z toho někdy legraci, že na jedno dítě jeden týden je ten kluk, je holčička, druhý týden a je mu 12 let, druhý týden je to chlapeček, je mu 7 let, třetí týden to, protože opravdu tam je takových věcí, které musíme změnit, aby právě tyhle ty lidi, kteří sem přišli, tak aby byli schopní vůbec tady žít. Tady paní říkala, za 15 000 čistýho, jak mají uživit 4 děti, řada těch uprchlíků, který sem chodí, tak vlastně pracují někde třeba v pomocných technických oborech nebo na stavbách a opravdu nemají ani 12 000 nebo 13 000 hrubýho. A to je taky další věc, která se asi musí změnit. Protože pokud tady budeme tvořit všichni, kdo přijdou jako uprchlíci, my jsou vzdělaní, jsou to vysokoškoláci a budou tady dělat nejhorší práce za nejméně peněz, tak si myslím, že já být na jejich místě, tak se taky radikalizuju. A tomu se dá prostě nějakým způsobem předcházet. Ještě krátce k tomu například, proč je učit češtině. Jednak je důležité, aby jejich děti začaly chodit do škol a pokračovaly ve vzdělání. Protože vzdělání je základ, řekněme, osobnostního rozvoje. Jazyk je důležitý z toho důvodu, že nevíme, jak případně může válečný konflikt trvat. A já bych si přál, aby skončil co nejdřív. A čím víc budou tyto lidi disponovat dovednostmi, které jim pomohou komunikovat s tou většinou společností, tak to je nejlepší prevence právě různé radikalizace. Já si myslím, že to je věc, na které je potřeba pracovat, aby i když ty lidi se do budoucna vrátí, tak je důležité, aby dokázali v té společnosti být dočasně prostě obstát. Aby se necítili vyděděný. Aby s ní dokázali komunikovat obousměrně. To je prostě i určitá prevence. Děkuji. Já mám dvě otázky. Za prvé, co se stane s tou džunglí u francouzského Calais, kterou já dneska pokládám za regulérní koncentrák? Druhá otázka. Jak máme být a proč máme být tolerantní k muslimům, když muslimské státy na svém území nejsou tolerantní k Evropanům? Děkuji. To není otázka. Tak, u Calais je v současné době tak, že v Calais se francouzská vláda minulý týden domluvila se s některými obcemi a s některými městečky napříč Francií na to, že tam budou umístěni po jednotlivcích, maximálně po rodinách, vlastně lidé z toho, bychom řekli, městečka, stanového městečka u Calais. Asi víte, že už teďka tam k těm incidentům, kdy překračovali ty hranice nelegálně, už tolik nedochází, že se podařilo ty útoky eliminovat, nicméně se nepodařilo vyřešit ten sociální
problém, že tam žilo 5 000 lidí za poměrně nevyhovujících podmínek. A každý, kdo řekl dobrovolně, že to opustí, tak v současné době dostal tu možnost to opustit. Ten program by měl jet do konce nebo do poloviny prosince a věří francouzská vláda, protože jsme se na to ptali představitelů francouzské vlády, že do poloviny toho prosince ten tábor by měla opustit většina lidí. Poté je předpoklad, že francouzská armáda ten tábor zlikviduje, případně odveze ty zbytky a ten tábor bude rozpuštěn. A co se týká muslimů, já jako nevím, jak byla přesně formulovaná ta otázka, že nejsou tolerantní, tak ono zase nemůžete říct, jak kdo. Prostě, kdo jsme byli někdy na dovolený v Bulharsku je největší počet muslimů zastoupený v populaci a já jsem s muslimy tam žádný konflikt, žádný problém neměl. Byl jsem teďka před 3 týdny od muslimů pozván na večeři na Kypru, žádný problém jsem s nima neměl. Je prostě potřeba to vědět. Byl jsem v muslimské země, což je na území Evropy, třeba Bosna a Hercegovina, byl jsem v té muslimské části a taky si myslím, že tam žádný problém nebyl. V samotných muslimských zemích, víte, bylo se to strašně těžko, jakoby by hodnotí, prostě asi by tady měl sedět někdo jiný, měl by tady sedět nějaký člověk, který je specialista na arabista, který je specialista a mohl by vám na to odpovědět. Já bych vám říkal jenom subjektivní pocity a myslím si, že to by bylo ode mě minimálně neférový. Je potřeba si uvědomit, že i muslimské země přijímají na svých územích uprchlíky, ať už Jordánsko, Turecko, jiné. Jedna z tolerantních zemí, kde je islám, je, myslím, Turecko. A jde to. A je potřeba si uvědomit, že existuje forma islámu, který je akceptovatelný, a je potom politický islám, který akceptovatelný není. A to je potřeba si říct. A my říkáme, že prostě islám, který je politický, není akceptovatelný. Tak já mám dotaz, ano. A sice chtěla bych se zeptat na takovou praktickou věc, když by teda nastala situace, že by nějací uprchlíci měli být přijatí. Jo, jak by to, jestli existuje už nějaká konkrétní strategie, jestli už prostě je způsob, jak je integrovat, jakoby konkrétní kroky a v případě, když by třeba česká rodina řekla, že by přijala nějaké uprchlíky k sobě, jaké jsou vlastně požadavky, protože ptám se z toho důvodu, že jsem byla v Rakousku a slyšela jsem, že tam ty požadavky byly až jako absurdní z mého pohledu, kdy vlastně ta uprchlická rodina měla dostat k dispozici vlastní nějakou bytovou jednotku se vším až jako nesmyslným komfortem, kdy si myslím, že ve chvíli, kdy ty lidé bojují o život a o nějakou střechu nad hlavou, takže stačí suchý záchod a opravdu jednoduché zázemí, když to jakoby hodně zjednoduším, jo? Tak jestli jakoby se řeší už tyhle ty konkrétní věci. Děkuju. Děkuju za výbornou otázku. Já mám rodinu v Rakousku a vlastně ta rodina je dneska činná v uprchlické krizi, pomáhají těm lidem. Ano, na začátku to byly tyto požadavky, že to má být vlastní bytová jednotka, protože všem, kdo se do toho programu přihlásili, bylo poměrně nabídnuto vysokánské plnění za té bytové jednotky. Ono vlastně těch uprchlíků v samotném Rakousku příliš nezůstává. Jsou to dneska vlastně tisíce lidí, kteří takhle jsou a ty jsou přednostně dávány do vlastních bytových jednotek, ale je jim vlastně placeno po nějaké období, nevím, jestli je to 3 měsíce nebo 4 měsíce, jim placeno nájemné, pak už se musí platit sami a musí se na něm nějakým způsobem vydělat. V případě, že toho nejsou schopní, třeba že ty lidi jsou s handicapem nebo
byli zraněni ve válce, tak jim přispívá stát. V České republice o tom teďka intenzivně jednáme, intenzivně jedná vláda, jedná s charitou, jedná vlastně s církvema o tom, že bychom byli schopni ty lidi umístit. Samozřejmě je ideální, aby ty lidi měli vlastní bytovou jednotku. Jestli to nebude splňovat, tak si myslím, že 2-3 místnosti jako startup nebo takový ten startovací byt s nějakým záchodem a s nějakým odpovídajícím sociálním bydlením by mělo stačit. Ale je tady otázka, jakým způsobem ty technikálie dosáhnout, to ještě není vyřešená. Jinak dneska přednostně vlastně v té strategii je upřednostňováno, aby ty lidi byli v malých skupinách, to znamená, aby to bylo třeba po rodinách umísťovány napříč Českou republikou, než aby jsme je dali do nějakého geta někde na okraji a třeba do bývalých klášterů nebo do nějakých far nebo do nějakých objektů, které potřebujeme v tuhle chvíli zabydlit. To je odpověď za mě. Přesně tak, opět bavíme se o nástroji, který Česká republika uplatnila například u volyňských Čechů, což se povedlo a funguje to. Je potřeba si uvědomit, že v tomto případě, v případě, že někdo požádá o azyl v České republice, tak nejdřív projde například zastávkou u Brna a je potřeba nejdřív zjistit, jestli ten člověk je bezpečný pro Českou republiku. To je věc, kterou nelze přeskočit, to znamená nejdřív je teda v zařízení pro uprchlíky. Poté samozřejmě, když ten člověk požádá o azyl, tak je to koordinováno s neziskovými organizacemi. V tento moment, jak zde zaznělo, ministerstvo vnitra jedná intenzivně s Charitou, která by měla být generálním partnerem pro příští rok, aby byl jeden partner, který to bude koordinovat. Pak je plán, že se to otevře víc neziskovkám do široka. A pak je předpoklad samozřejmě, že to bude koordinováno přes vnitro, místní zastupitelstvo a neziskovku. To znamená, tento postup, jedná se o standardní postup, který používáme. A to, co chci zdůraznit, je, že Česká republika právě v té integrační politice bude postupovat tak, aby nevznikávaly geta. To znamená, představa je taková, že rodiny budou jednotlivě rozptýleny a budou navázány na nějakou místní komunitu, ať už křesťanskou nebo jakoukoliv jinou, která s nima bude komunikovat, tak, aby vlastně ty lidi byly vtaženy do života té společnosti. Naráží to na praktický problém, do České republiky prostě těch rodin moc nechce. Tak, já jenom tadyhle možná na začátku byly nějaké dotazy, ty lidi se hlásili před váma, oni nebyli vidět, ale my vás registrujeme, určitě se na vás... Dobře, tak... To tak bývá na půl. Hlas svědomí. Konkrétní otázka k tomu Turecku. Podle zahraničních informací pan prezident Turecka ponechává křesťany bokem a posílá sem muslimy. Podtext základní na to. Všechno. Tuto informaci nemám, to znamená, na to vám nedokážu odpovědět. Můžu se na to zaměřit a poptat, ale nevím o tom, že by docházelo k nějakému rozdělování migrantů. Neznám prostě, že by k něčemu takovému docházelo. Tak já sám můžu říct, že taky tuhle informaci nemám, jenom můžu říct, že v té první vlně třeba těch Syřanů, co jsem ukazoval na těch grafech v roce 2013, tak přes Turecko proudili především křesťané. Takže já nevím, odkud tu informaci čerpáte, rád bych si ji určitě ověřil, protože Turecko dneska se intenzivně s Tureckem vyjednává o nějakém dalším společném postupu a pokud by tato informace byla pravdivá, tak samozřejmě, že by to změnilo náhled na spolupráci s Tureckem. Ale říkám, jsem v kontaktu s poměrně hodně mezinárodníma organizacema, který určitě ten názor na Turecko mají poměrně negativní a myslím si, že
kdyby ta informace, je potřeba ji ověřit, aby nedocházelo nebo aby to nebyla nějaká třeba mýlka někoho nebo špatný překlad, aby jsme opravdu věděli, že k tomu skutečně dochází. Tak tady byl nějaký dotaz, ještě pan se chtěl zeptat a já pak odpovím na vaše dotazy. Nebo my odpovíme. Můžeš si taky kouknout. Dobrý den, moje jméno je Petr Žalka. Já mám na vás takové tři dotazy. Jeden je ten, já samozřejmě chápu, že ta Evropská unie, než se 28 států shodne, nějak to trvá. Jo? Dejme tomu, že se my tady shodneme, že nemáme zájem a přijímat uprchlíky, jaké máme reálné šance jako my, Česká republika, vůbec cokoliv prosadit v parlamentu. Vy tam jste v Křesťanské unii, takže musíte nějak s nima držet. Já tomu rozumím, jako to vám nevyčítám, to je normální, jinak byste neprosadili asi nic, ale je vás tam 5,5. Jo? Takže jaké máme reálné šance jako Česká republika? Jsme opravdu malá země. A pak je další věc. Všimněte si, že ono se to všechno, jakoby ta diskuze se stočila od nějakých těch čísel přímo na téma islám. Takže je jasné, že ten problém je islám. Nikdo tady neprotestoval proti Ukrajincům, nikdo tady neprotestoval proti uprchlíkům z Bosny před 20 lety. Nejde vyjednat, jakoby, zeptám se hloupě, nejde vyjednat, aby jsme si prostě tu kvotu takzvaně nechali my na Ukrajince a na lidi tady nám příbuzné a jakoby hlavu dali pod koberec a řekli, a muslimy si nechte vy, to je jedna věc. A další věc je ta, všechno ostatní je přece logistika, jo, jako pomoc můžete lifrovat, vyhazujeme tady polovinu potravin, to není problém, jo, stany, potraviny, tady opravdu problém, jenom ten islám, nic jiného, jo, tak to vidím já. A poslední věc je, jaký vy máte názor na toho pana Junckera. Řekněte mi, co je to za člověka, protože já nedostávám žádné informace, tak to mě zajímá. Děkuji. Tak, Jean-Claude Juncker byl výborný lucemburský premiér, opravdu člověk, který v Lucembursku poměrně za jeho období vlády se poměrně hodně dařilo. V současné době je předseda Evropské komise, je to člověk, který si mimochodem pamatuje, nás europoslanců je 751. Kdokoliv z vás, kdo byste byl v pozici europoslance a přišli se k němu jednat, tak se vás prostě pamatuje a oslovuje vás křesným jménem. To je zajímavý na tom člověku, abych vám řekl třeba osobní postřeh. Kdo je, jak je, on je pragmatický politik. Důvodem, proč se stal předsedou komise, vlastně premiér malého státu, Lucembursku má přes 1 000 000 obyvatel, on je výborný vyjednávač. A je to mistr prostě konsenzu. Takže on se snaží maximálně udělat konsenzus. On to není žádný ranař. Není to prostě žádná Merklová, prostě, která si se jakoby řekne, že takhle to bude a bude to. On je člověk, který je zvyklý se všema prostě jednat a hodně dlouho jednat. Takže to k Jean-Claude Junckerovi. Otázce, jestli můžeme vzít jenom křesťanské uprchlíky. No, my se o to strašně snažíme, aby to tak bylo. Česká vláda, Česká republika to dělá. Důvod, proč dneska přijímáme ty lidi, tak vlastně dneska, nebo přijímáme lidi ze Sýrie a z Iráku, tak před vlastně snažíme se přijmout většinou křesťany, ale budeme muset přijmout i část lidí, kteří křesťani prostě nejsou. To si řekněme otevřeně. Jo? A jestliže někdo utíká před válkou, je mi úplně jedno, jestli je žlutý, modrý nebo je prostě jiný. Prostě ten člověk utíká před válkou. Důležitý je, aby jsme těm lidem zdůraznili, jaký jsou naše evropské hodnoty. Že prostě žena má svá práva. Stojí to peněz a nikdy ty lidi nepřevychují.
nepřevychováte, pokud ty lidi sami o sobě prostě nechtějí a nechtějí žít a sdílet tu kulturu. Já vidím, kolik peněz se narvalo do Belgie na takzvanou převýchovu nebo integraci Turků. A dneska, když přijede prezident Erdogan do Turecka, tak všichni Turci mi řeknou, já jsem v první řadě Turek, v druhém řadě jsem muslim a ve třetí řadě jsem Belgičan. Když všichni mají vlastně občanky a jejich otcové měli občanky a všichni už tam mají jenom belgické občanky belgické jakoby národnosti nebo mají belgickou občanku, národnost se dneska do občanek nepíše, protože je to diskriminace, takže vlastně on sice má oficiálně všechny doklady belgické, ale on je Turek. A to je důležitý si třeba i při tom uvědomit. A ještě nějakou otázku? Zajímalo mě, že v prvních důvodech je vždycky 10 kreatorů, kvóty se zvednou krát 10. A my prostě nemáme šanci nic prosadit, protože vláci se nechali uplatit. Tak co? Co se stane? Jo. Vy jste ještě... My máme ty šance. Víte, já to, jak jsme prohráli prostě boj o kvóty, já to beru jako velikánský poučení pro nás Čechy. Aby jsme prostě nespoléhali. Poláci říkali v pondělí něco jiného, než potom ve čtvrtek při hlasování. A to se prostě občas děje. Oni mají právo změnit náš názor. Pro nás je to poučení, že na ně nemáme příště spoléhat. A já si prostě beru všechno zlé pro něco dobré. Dobře? Oni schválili kvóty, ale dneska vlastně v dnešním pojetí se říká Čechům dobře, tak jestli chcete, tak vemte si část těch lidí ze Sýrie nebo z Iráku a my vám je do té kvóty prostě započítáme. Takže dají se vyjednávat ústupky. Ono to nic není černobílý a v té diplomacii a v politice je prostě spoustu jednání, které na základě toho, co se stalo, budou probíhat a je to jenom o naší šikovnosti, o tom, aby česká diplomacie dokázala přesvědčit tu evropskou diplomacii o tom, že my nejsme tady žádný národ xenofobů, my máme jiný postavení na rozdíl od Slovenska, Češi tady pomáhají a opravdu intenzivně a nabízejí ty řešení, dokonce dobrovolně jsme řekli, že jsme ochotni vzít víc lidí, než bylo naplánováno, ale je to, co říkal Honza. My si chceme ty lidi taky prověřit a chceme si ty lidi vybírat. Jinak v rámci kvóty, když nám někdo budou přiděleni, to neznamená, že on může být uprchlík, ale nemusí být pak azylant, protože se zjistí, že třeba podváděl nebo to. Jinak je dneska shoda na tom, že kdo bude podvádět při azylovém řízení, tak prostě mu bude ten azyl zamítnut a bude vrácen do té země, odkud překročil evropskou hranici. Dneska třeba nefunguje vracení mezi Řeky a Turky a to Merkelová se snaží vlastně domluvit, aby Řekové mohli vracet část těch lidí do Turecka. To je taky důležitý moment. A já vám nabídnu ještě trošku jiný pohled. Nejlepším řešením přináší život sám. I Německo pochopilo dvě věci. Že kvóty nefungují, když máme Schengen, a že ten tlak je tak veliký, že skutečně se bude muset něco udělat. To znamená, že Německo nám v podstatě dalo, co se týká kvót, za pravdu, protože prostě řeklo ano, tak to je. A druhá věc je, skutečně Česká republika byla i historicky chráněna před různými menšinami po té, co jsme odsunuli ze Sudet 3 miliony Němců. Víceméně my jsme národ, který je většinově český, jsou zde nějaké menšiny, ale jsme český národ. My se historicky učíme žít s tím, že prostě země v Evropě dneska vypadají jinak. A to, co si myslím, že je úkolem, je, aby jsme dokázali tak, jak se ta Evropa mění, zůstat tolerantní a přesto zůstat Evropou křesťanskou, protože to jsou ty hodnoty. A přesto, že se mnou nebudete souhlasit, tak prostě jediné řešení, které skutečně Evropa, a teď to řeknu, má-li mít budoucnost, prostě je, tak je to o tom, že Evropa nebude rezignovat na to, že bude mít děti. Byť se mnou nebudete souhlasit, ale to je jediný způsob, jak se dá v celé Evropě přežít. To tak je. Tak, my jsme slíbili pánovi odpověď na dotazy, a protože politici by měli držet slovo, tak
teďka vám řeknu několik dotazů, ale myslím si, že oni jsou shodní už s některými, který tady odpovědi zazněly, takže u některých budu kratší dobu. Jak Evropská unie pozná, či jsou ty děti? Pouze se to dá poznat genetickým testy. Prostě opravdu, že ten člověk bude ten geneticky testován. Jinak se to poznat nedá. No, ještě dotaz. Oni muslimové mají nějaký papír jako křestní list nebo rodný list? Existuje to v islámských zemích? No. Matrika, taky věci? Určitě existuje matrika, toto nejsou nevyspělý státy, existují, ale většina těch lidí ty dokumenty nemá. Problém je z afrických zemí, kde žádný křestní listy nebo nějaký informace z matrik prostě ty lidi nemají. V některých afrických státech záleží zase stát od státu, je třeba napsaná rodina, rodinní příslušníci, takže se to dá nějakým způsobem dohledat, ale je to práce, která je poměrně složitá. Ještě se chtěl... Ještě dětem, hodil byste své dítě přes plot? Nehodil, ale to nebyly jejich děti. To byly děti, to je ještě potřeba říci, to je potřeba otevřeně říci, že my jsme měli briefing od maďarských zase pracovníků ministerstva vnitra, kteří nám řekli, že to jsou děti, na té cestě se dají ty děti kupovat. To znamená, že můžete koupit si dítě a obchoduje se s dětma. To je ten hyenismus celý imigrační krize, neříkám islámský, nevím, kdo prodává svoje dítě, já bych svoje dítě neprodal, ale prostě on nemá peníze na to, aby ho převezli pašeráci, tak vlastně půjčí to jedno dítě, domluví se na rok, říkali nám to i pracovníci evropských agentur a vlastně to dítě mu pomůže lehčeji, nebo oni se domnívají, že jim lehčeji pomůže získat azyl. Ty dvě děti, které byly přehozeny, tak při vyšetřování snad vyšlo najevo, zase mám to od pracovníků z Maďarska, že ty děti byly koupený, protože nikdo z nás, kdo tady jsme, asi bychom děti žiletkovým plotem neprohodili. Ale říkám, tuhle informaci mám zprostředkovanou, říkám vám ji, jak jsem ji dostal. Kdo vozí ty tisíce lidí na pobřeží Turecka, myslíte na pobřeží Řecka z Turecka, tam pracuje... Tak ty lidi nejsou úplně chudí. Oni i v těch tureckých táborech dostávají nějakou mzdu, řada z nich pracuje, existují tam nějaké služby, ono to zase tak není, jsou tam rodiny, řada lidí ze Sýrie utíká za svou rodinou do Turecka, který tam žijou a žijou na území. Takže oni to nejsou chudí. Úplně ty nejchudší lidi dneska neutíkají. Neutíkají ty nejchudší lidi. Nemají na to peníze, přesně tak. A jenom kdo vozí ty lidi na to, vidím vás, tamhle pán, tadyhle pán, tak jenom bych chtěl říct, v pašeráckém průmyslu na území Turecka podle zpráv Evropské agentury pro azyl pracuje 25 000 lidí. To je potřeba vlastně i s Erdoganem dořešit, aby začali prostě pašeráky lidí potírat, jak jsme se domluvili třeba v některých státech. Kdo je chudý Soma? Jo. Chcete... Já tu informaci nemám. Já nechci tady spekulovat, takže nevím. Kdo je chudý Somálec? Somálci obecně dostávají v 90% dostávají azyl. Když přijde Somálec a prokáže se, že se Somálska zjistí se, tak dostane azyl. Pokud neprokáže, bohužel azyl nedostane. A nerozhoduje, kdo je chudý a kdo je bohatý. Ano, byli zadrženi na území Evropské unie i piráti v Nizozemí, bylo to v Itálii a v dalších zemích. Tyto lidi už dneska sedí ve vězení, takže to je i odpověď, že... To
To je jednoznačný. Ty lidi prostě měli peníze na to sem přijít. Když jsem byl v Itálii, tak na to nějakým způsobem i italská policie reagovala, protože řada těch lidí byla poměrně bohatá. Honza chce zareagovat? Jenom krátce, konkrétně se jedná o uprchlíky z Afghánistánu, kdy tak, jak se teď monitoruje ta jejich část, tak víceméně z Afghánistánu k nám v současné době utíká střední afgánská třída. S tím, že prostě ale Afghánistán je označen za zemi bezpečnou a budou vráceni. To znamená, ano, je to tak, prostě odchází lidi, kteří mají na to nějakým způsobem, aby zaplatili převaděče. A není to laciný. Já nevím, jestli Afghánistán, ale myslím Pákistán. Teďka bychom dali prostor pro další odpovědi, ať to není jenom diskuze mezi náma dvouma nebo další otázky. A já vám slibuju, že vám zase ty další otázky později dopovím. Můžeme se takhle domluvit? No, dobře, tak jo. Já jsem se chtěl jenom zeptat, proč sem ty uprchlíci nelétají, když mají to, dostatek financí na to, aby platili ty přivaděče všechny a nemají co skrývat. Přece můžou vystoupit na letišti. Mně to právě není jasný, když jsou všichni jakoby bezproblémoví. Oni se někteří lítají. Potom ještě kam je vrátíme teda, když nemají ty doklady. Oni se někteří lítají, to znamená, že právě já jsem vám říkal, že asi 200 000 lidí sem přijede přes schengenský víza. On zažádá o turistické vízum, přijede sem a zůstane tady a požádá o azyl. Je to asi 200 000 lidí. To, co dneska vidíme, to jsou lidé, kteří buď to nemají doklady, nebo je nemají v pořádku, mnozí prostě ani o té legální cestě nevědí. A ono třeba, když jste matka, která přišla o manžela, máte 4 děti, tak vlastně našetříte pouze na tu cestu dostat se přes jedno vlastně území a to, prosím? Já jsem tu cestu popsal. Já jsem popsal ty částky, celkově ta cesta v dnešní době vyjde jenom za transport bez jídla kolem 2 000 euro. 2 000 euro, když má teda ten pas. Když nemá pas, tak ta cesta vyjde kolem těch 3-4 tisíc euro. Tohle se asi víc odborná otázka, kterou zase nedokážu úplně dát jednoznačnou odpověď. Ty důvody můžou být různý. Řada lidí chce něco skrývat, nechce prostě procházet tím tradičním systémem, který odhalí, že mají nějaký původ a od někud přichází. Řada lidí prostě sem přichází, protože třeba nevědí o té možnosti, že by se mohli legálně přiletět, anebo ani si nejsou schopni požádat o nějaký vízum, nemají doklady a tak dále. Nejsou to všichni. Já výsledkem této diskuze by mělo být, že si řekneme, že nebudeme ty lidi jakoby paušalizovat, ale jich určitě hodně. Jakoby polovina těch lidí legálně nemá, jakoby z nějakého důvodu nemá doklad. A druhá polovina toto. Kam je vrátíte, ono je prostě způsob vyšetřování těch lidí. Když se ten proud dneska jakoby vysníží, tak je musíte vracet do jejich zemí. To, že poznáte, že to je Afgánec, to poznáte. Prostě. Ne, to určitě takhle není. Pokud nemá doklady, tak v řadě zemí má poměrně velikánský problém. To může být prvním problém pro získání jakoby azylu. Strana, aby dokázal, odkud je, to je na něm. To není na Evropské unii. Když řekne, že je ze Sýrie, tak ať to dokáže. Ať řekne, z jakého města, kde a tak. A my třeba v České republice, teďka navážu na to, co říkal Honza, my jsme schopní, protože máme v Sýrii ambasádu, jak jsme schopní se dozvědět, jestli opravdu tam něco proběhlo, jestli tam byla válka a tak dále. Ty informace jsou dohledatelné. A v tomhle tom ke každému tomu člověku dodávána materiály tajné služby. To znamená, že vlastně u těch lidí, kteří jsou kontroverzní nebo zjistíte, že tam je nějaká lež, tak vždycky je prověřován českými tajnými službami.
Jenom krátký příklad z praxe. Člověk říká, jsem ze Sýrie, takže nejdřív zkusíme jeho rodnou řeč, jestli to tak je. Pak se zeptáme, odkud, on řekne město, vzhledem k tomu, že v rámci těch uprchlíků máme lidi, kteří to město třeba znali, takže se ptáme, kde bydlel, koho tam znal a víceméně zasazen do té mozaiky. A v podstatě to jsou praktické věci, kdy říkáme, dobře, tak jaký tam byly ulice, jak to tam vypadalo, prostě popiš. Jo? Ano, každý projde. Přesně tak. Je to zdlouhavá procedura. Někdo kritizuje, že ten azyl, že to trvá třeba rok, ale přitom učí. Ideále. Ale je potřeba si uvědomit, že skutečně každý člověk musí projít tímto procesem. To je to, na čem my budeme prostě trvat. Žádný zkrácení té procedury. Prostě ta procedura je, ta se nějakým způsobem osvědčila a můžeme diskutovat o ženevských konvencích, jestli jsou zastaralé, nejsou, jak popsal ten pán, který už odešel, že prostě oni reagovali na druhou světovou válku, tak dneska je situace jiná, ale potom jsou další jakoby věci, o kterých prostě diskutovat nebudeme. Teď vezmu z jiného úhlu, a sice z úhlu chování toho, třeba příklad toho syrského uprchlíka, imigranta, který nejčastěji se vyskytuje v největším procentu, jak vidíme na obrazovkách, takový 35-letý mladík, který jde tedy do toho Německa za nějakým tím vysněným rájem. A teď já s řadou známých se setkávám a ty se zamýšlejí nad zase tím úhlem pohledu morálnosti konání člověka, jo? Jestliže tedy on se sebere, nějakým způsobem si vezme peníze, opatří si peníze tedy, nebo vezme té rodině ty peníze a nechá tam nemocného tatínka jako starou maminku, která potřebuje péči, manželku se třema dětma, jedno třeba může být postižený, a on se sebere a tuto rodinu opustí v této tísni a krizi, a sebere se a běží za tím vysněným Německem, kde tedy jim slíbí, já vám za rok, dva, prostě vás sem pozvu a on může za půl roku zavolat a můžou říct, tak tomu podřízli hlavu, ty jsi tady měl být, měl jsi je obhájit, tohleto dítě nemělo tu péči, která byla třeba od tebe, bylo třeba, aby si udělal toto a toto. Tyto se zamýšlí nad jako morálností, jak se dívat na to chování, jako na bližního, na člověka se máme dívat s láskou, ale já na konání, jestli tedy je to konání z morálního pohledu pěkné, anebo zbabělé. To je moje otázka, jako jaký máte názor vy dva na to. Otázka morálky není otázka matematiky. Matematika jde spočítat. A já vám říkám, že nedokážu říct ani za sebe, ani za kohokoliv z tohoto sálu, jak se zachová v okamžiku, když budeme zažívat to stejné, co zažívají lidi na území, které okupuje Islámský stát. To je zodpovědností a svědomí každého člověka. Já to soudit nebudu. To si musí každý rozhodnout ve svém svědomí. Já ale pevně věřím, že byste svoji rodinu neopustil, kdyby byla v tísni a v krizi a neutekste někam jinam. To věřím. To jo, ale to, co říkal Honza, řada těch lidí byla poslána do Evropy a právě díky různým konvencím rodina věří, že pak bude scelena dohromady. Takže oni jsou vyslány jako předvojitý rodiny. To je opravdu případ. Jo? Není to případ třeba Pákistánců, není to případ Afgánců, je to případ velmi často, je to případ lidí z Afriky a je to případ lidí ze Sýrie. Taky nejsem, kdo jsem, abych mohl soudit někoho, kdo takhle přijde. Nevím tu strategii, nevím, co se odehrává, nevím, jaký má informace, jestli mu někdo tam říká, že bude rodina zcelena na základě toho, že on tady dostane azyl, tak prostě se vydá asi sám, ale myslím si, že úplně to není, že by ty lidi sem odcházeli pro nic za nic a bez dohody s tou širší rodinou. Jestli znáte film Sofiina volba, tak se zkuste o tom přemýšlet v tomto kontextu. Děkuju. Tak já bych možná, protože už je 7 hodin, a já jedu zítra,
Zítra mám zase diskuzi další na Liberecku do pozdních nočních hodin. Každý den teďka končíme pozdě v noci. Tak jenom, jestli bychom mohli, kdo byste se chtěl ještě zeptat orientačně, tak poslední tři dotazy bychom zkusili dát a zkusili by je dát ty, kdo ještě dotazy nepokládali. Tak. Já jsem. Jenom jsem chtěla říct, že jsem nedávno četla knížku, možná jste ji taky četli, Americký císař. Nečetli jste, pan Polak, tak opravdu to strašně moc doporučuji úplně každému, kdo tady je, přečíst knihu Americký císař od autora Polaka. A on tam popisuje situaci, kde je spousta analogií a spousta poučného pro dnešek. A je to o tom, jak prchali uprchlíci z Haliče. De facto to byli ekonomický uprchlíci, kteří prchali do Ameriky. A je tam úžasně vypracovaná ta logistika toho obchodu s tím utečenectvím. A byly tam tak sítě do periferie, do lidí, kteří chodili po vesnici a říkali těm lidem, běžte do Ameriky, tam je americký císař, že znali císaře Františka Ferdinanda, tak to nazvali císař. A ten na vás čeká s otevřenou náručí, dostanete tam farmu, dostanete tam dobytek, budete tam hospodařit. A protože ta Halič byla v takové chudobě, tak se celá rodina složila, prodali pole, prostě všechny peníze, složili se na ně a šel třeba ten jeden člen z té rodiny, aby se mohl vrátit, aby tam vydělal a aby zachránil tu rodinu. A oni nevěděli, kde je Amerika, jo? Nevěděli nic, ale řekli, tady půjdete, tenhle vám dá jízdenku, dojedete do Hamburku, dojedete přes Polsko, do Hamburku, jeli přes Osvětim, tam byla cestovka, před tou cestovkou stály lidi, kteří prostě naháněli je, tady v té cestovce si musíte koupit lístky. Jo, byla v tom velká konkurence, velký kšeft, pak je popovez, někde nějaká loď je popovezla, chodili částečně i přes Čechy, dojeli na Hamburku, kde byly už hotely, byla na tom založena živnost a je to určitý obchod s těmi lidmi, kteří se ocitli v nouzi a ať je to ekonomický uprchlík nebo uprchlík před válkou, tak tomu obchodu jakoby podléhá. A já se zeptám, jestli máte třeba konkrétní dotaz v souvislosti s touhletou knížkou? Tam mám dotaz, nebo takový postřeh, aby jsme se tohodle nebáli, že ta situace nakonec jako tam se taky nějakým způsobem vyřešila, ale že jako skutečně problém, čeho bychom se měli bát, jsou ty extrémní polohy, ten extrémní pravicový postoj nebo extrémní levicový a pak skutečně ten terorismus. Jo. A tam jako kde hledat, aby jsme se nerozložili sami těma rozporami, které jsou. Potom jsem chtěla říct, prostě jsme v Evropě, my jsme taky součást Evropské unie. Načerpali jsme, je takový vtip, že čerpáme z peněz euro, my euroskepticisti čerpáme na nás z peněz eurooptimismu. Čili podle mě ta Evropa musí být jednotná, držet jednotný postup. Tady, jak říkal pan logistika, když teď jsme našli, že tady Evropská unie má 503 milionů lidí, kdyby sem šlo 7 milionů z Iráku, 3 miliony ze Sýrie. Tou logistikou to všechno zvládne. Jo? Možná tam je plno pozitiv pro nás, ale pro vás otázka, co udělat s tím terorismem, když se říká, ten Islámský stát má rozlohu Velké Británie a jak my ty lidi, kteří vlastně nemají to vzdělání, jo? Nemají prostě vitamíny na to, aby třeba jim to líp myslelo, jako nám třeba Evropanům, tak kde tam je šance něco udělat s tím evropským, s tím Islámským státem? Tak Honza tady pokyval, že chce odpovědět. Myslím si, že tohleto je zodpovědností tajných služeb každé země. A tohleto první filtr je v případě žádosti o azyl, druhá věc je monitorování tajných služeb prostředí imigrantů. Skutečně je to o tom, že musíte jednak monitorovat lidi, kteří vám přichází a současně monitorovat ti, kteří už v zemi jsou a třeba další generaci. To je prostě otázka vnitřní bezpečnosti země a tady rád bych vám na to dal jednoduchou odpověď. Vyšetříme, zjistíme, že jsou v pohodě a nic se neděje. Ne. Někdy se lidi radikalizují v třetí generaci, to znamená, je to věc, která je permanentní proces bezpečnostní země. Na druhou stranu se ukazuje, že Breivik nebyl imigrant a taky byl terorista. To znamená, toto je otázka tajných služeb napříč celou společností. Tak, další dotaz. Jo, já bych měla dotaz. Dobrý den. Mě není jasné,
krize, už když vlastně ta uprchlická krize začala, když začaly být záběry na ty lidi v člunech nebo později vlastně tou druhou cestou, tak prostě člověk na jednu stranu na to koukal, bylo mu jich líto. Na druhou stranu prostě mi hned naskočilo spousta věcí, kolik problémů to znamená, ať už s tou integrací, ať už prostě problém s kriminalitou, s tím, co, jak budou ty lidi reagovat, až prostě zjistí, že ten sen, za kterým jsem přišli, prostě neexistuje. Jestli budou naštvaný na Evropany nebo na sebe, myslím si, že BFA je správně. Ale není mi jasný, když tohle pochopí průměrný člověk jako já, která prostě nejsem v té politice denně, nemám čas denně číst noviny a tak dále, jak to, že to nedošlo německým politikům, co jsou na špici. Zajímalo by mě dále, prostě kolik lidí, kteří pořád ještě prostě nejsou schopni vnímat realitu, prostě ne pohledem, myslím, pohledem normálního pragmatika. Jo? Já opravdu nejsem člověk, který by ty lidi střílel. Takže zajímalo by mě, kolik takových lidí je ještě hodně u moci, kolik má vliv, to znamená, kolik nám to všem ještě může do budoucna zkomplikovat. A třetí věc je, máme v Evropě 10 000 muslimů, kteří se prostě integrovat nechtějí. Jsou tady druhou, třetí generaci, sám jste říkal, v první řadě jsem Turek. A jako ono je hezké, že my tady v Čechách s nějakým stylem to svý zatím bráníme. Ale mě to připomíná prostě Čapkovou válku z Mlky. Nakonec se ten Mlok v té Vltavě objevil a bylo úplně jedno, že jsme ve střední Evropě. Takže jako mě by zajímalo, co dělá konkrétně Evropa. Jaký šance vůbec Evropa má, protože jestli ten problém bude teď dneska pro nás, nebo za dvě generace pro naše vnoučata, ten problém tu bude. A mě by zajímalo, jestli už se konečně je nějaká šance, že se vyřeší. Tak problémy imigrace, jakou chceme jakoby vyřešit? Integrace muslimů, víte, dneska jsme byli s Honzou jednat tady s panem biskupem Kročilem, který je velice vzdělaný a on nám povídal o mezináboženském dialogu mezi islámem a křesťanstvím. A ten mezináboženský dialog je 40 let. A 40 let, když se chceme na něčem shodnout a chceme dát nějakou společnou výzvu, tak vlastně ze strany muslimů ten dialog je vlastně, bychom řekli, bojkotován, nebo není uzavřen, není minimálně to. A to je prostě složitost. Každý muslimové nemají, jako katolíci, nemají jednoho papeže, nemají to. A ta interpretace Koránu je prostě složitá. A to je taky otázka spíš na nás, ale spíš na muslimské politiky. Že v Německu je řada prostě politiků, dneska už muslimů. V Evropském parlamentu máme řadu poslanců z různých zemí, jsou muslimové. Předseda konzervativců v Evropském parlamentu je třeba muslim. Ale to jsou muslimové, kteří vlastně přijali ty evropské hodnoty a evropskou kulturu. To znamená, že nás respektují a těch si myslím, že je v Evropě většina. A ano, říkal jste o desítkách tisíc lidí, kteří jsou na území Evropské unie, kteří tu naši kulturu nepřijali. A tady je otázka, jestli není čas se zeptat ty lidi, jestli tady chtějí opravdu zůstat. Jestli opravdu nesouhlasí s demokracií, nesouhlasí s práva a rovností žen, tak si myslím, že by měli jít tam, kde jim bude lépe. A říkám to zcela odpovědně, není v tom nic xenofobního, nic rasistického, je to, myslím, úplně pragmatický přístup. Pokud mě by se nelíbilo v České republice, tak tady taky nezůstanu. Takže to je... Jedna z věcí, alespoň tak, jak to mám odposlechnuto, to, co je základ, že Evropa musí vždycky tvrdit a zůstat, že naše státy jsou sekulární. To je ten základ. A já si nemyslím, ať už byste nutil náboženství kterékoliv komukoliv jinému, tak já to nepovažuji za správné. Ale to, co je potřeba říct, je, že jestli mám dobré informace, například v Rakousku říkají, islám má tuto podobu. A to, co je zatím, není podoba islámu, kterou my budeme tolerovat. A to znamená, toto je ta cesta. My prostě musíme jasně říct, máš svobodu vyznání, ale vůbec to neznamená nic, že budeš druhým diktovat, jak to má dělat, když to zjednoduším.
Já, protože než dáme poslední dotaz, tak jsem pánovi slíbil, že mu odpovím na jeho dotazy tak rychle. Jak se chudáci naučí anglicky, nenaučí řada těch, kteří přichází, neumí anglicky, anglicky umí ty, co přichází třeba z kolonií anglických. Jak si představujeme přemísťování lidí v rámci EU kvot, to jsme odpověděli. Myslíme si... Já myslím takhle, v Německu máte 400 tisíc lidí, jo, a teďka řeknete, Česká republika přijme 10 tisíc. Kdo řekne těm lidem, kteří ubytovně, teďka si nastoupíte do Prahy a pojedete do Prahy a tady vás umístíme. Jak si to představuje jako to Německo, jak by to probíhalo s těma lidmi? Tak si to představuju, ale oni to nevysvětlili. Proto já o téhle úvaze, já si myslím, že povinné přemístování těch lidí nebude fungovat. Pokud to nebude na dobrovolné bázi, nebude. Tady Honza říkal, že řada těch, se kterými dneska jednáme, omlouvám se, chtějí do Česka dobrovolně, třeba uprchlíci z Iráku, a tam to bude fungovat. Dneska my ty lidi tady neudržíme, prostě se sebere, odejde a to je smůla. A to si myslím, že někde soudruzi v některých zemích udělali chybu. Slovy klasika, nemyslím to nějak handlivě. Pak tady jste napsal, kolik má Česká republika tlumočníků z jazyků asijských států, nevím. Jak si Evropská unie představuje integraci muslima, o tom jsme před chvíli mluvili, a osobní, jak nás budete zastupovat z práce v USA? No to myslím, že jste evropský poslanec a když budete pracovat v Americe, tak jak se budete zúčastňovat zasedání? Ne, já jsem říkal, že kdybych dneska nebyl poslanec Evropské unie, tak vlastně odejdu pracovat, měl jsem nabídku odejít pracovat do Spojených států. Tak třeba v budoucnu, a myslím si, že bude mít radost i tamhle třeba Šimon, že bude moc kandidovat na vyšším místě do Evropského parlamentu nebo další a uvolní si tak místo. Prostě ten život je různý. Já jsem předtím se říkalo, že KDU ČSL nikdy nebude mít 3 europoslance. Já jsem v to věřil, že bude mít 3 europoslance. Udělal jsem pro to maximum a jsem rád, že dneska díky tomu, co udělali všichni, máme 3 europoslance. Je to člověk mění, život mění. Je to takováhle situace. Třeba příště přijde nějaká jiná výzva. A takže bychom dali, teďka jsme to trošku odlehčili, ale když jsme dali poslední dotaz, tak z vás, kdo chcete, tak jo, tamhle paní jste dali. Já bych se chtěla zeptat, jestli si myslíte, že Německo, potažmo celá Evropská unie, má takové obrovské rezervy na trhu práce, že by vlastně všichni tyhle ty migranti byli možný vůbec se začlenit na ten trh práce a ne na úkor vlastních lidí? Tak. Německo má nejnižší nezaměstnanost v rámci Evropské unie, nebo druhou nejnižší nezaměstnanost, mají kolem 4%, v některých zemích, nebo to mají dokonce kolem pod 2%, 1,9% v té východní části, má zase větší. To je otázka, může přijít další ekonomická krize a bude zase 7% nebo 8%, ale Německo dělá všechno pro to, aby ta nezaměstnanost byla nejnižší. V době ekonomické krize jim nestoupala, jako ve všech státech, včetně České republiky, a jim výrazně klesala. Německá ekonomika je jedna z nejstabilnější. Ale prostě ani Němci, ani nikdo jiný to nedokáže dopředu říct. Jako dneska jsou různý inženýři, různý profesoři, kteří nám malují grafy, že to přinese ta migrace do Evropy žádná 0,5% HDP. Já bych opravdu chtěl mít tu křišťálovou kouli a chtěl bych říct, opravdu těch žádná 0,5% HDP je způsobena migrací. Podle mě jsou to všechno takové blbosti a spekulace a myslím si, že prostě ta migrace bude mít vliv na ekonomiku, ale jaký vliv a jaký podíl se nedá teďka spočítat. A ještě jedna věc, kterou bych chtěl říct na závěr, je, všichni říkají, že chtějí ty pracovníky, samozřejmě chtějí do pozic, co nechce vykonávat někdo jiný. Ale nikdo se nezeptal těch syrských vlastně uprchlíků, jestli chtějí tu práci dělat za těch podmínek, který by je měli dělat, a zda opravdu mají předpoklady k výkonu
třeba té těžké práce. Já si úplně nejsem, když vidím tu poptávku, po které dneska je v Evropě, tak si nemyslím, že uprchlík rovná se pracovník do německé továrny, nemyslím si, že tam je úplně jakoby rovnítko. Že většina lidí, kteří sem přicházejí, chtějí jít do služeb, třeba provozovat taxi službu nebo do hotelu, ale nechtějí být zorganizováni v nějaké továrně a pracovat na 12-hodinový provoz. Já doplním krátkou odpovědi, také poslední. Německý průmysl se nechal slyšet, že ano, že ty volná místa jsou. Někteří zástupci českého průmyslu taky řekli, že ta volná místa jsou. V případě, že se zhorší ekonomická kondice, bude nezaměstnanost vyšší a bude se týkat všech. Ale myslím si, že tak, jak je potřeba na to nahlížet, že primárně budeme-li nahlížet na přicházející imigranty pouze jako na levnou pracovní sílu a nebudeme v nich vidět především lidské osudy, tak to není dobrý začátek. Myslím si, že primárně v tom musíme vidět lidské osudy a zjistit, jaký mají potenciál, aby jsme si byli navzájem přínosem. Tolik za mě, díky. Já vám děkuji za dotazy a přeju vám všem šťastnou cestu domů a dobrou noc. A my vám jenom chceme říct, pokud byste chtěli něco individuálně, tak samozřejmě tady nějaký čas budeme, tak určitě se nás můžete zeptat individuálně. Přeju vám taky hezký večer.